Ti lidé tam padají jako opilí. A tady pouze na Baletizolu vznikla vodní pas. Co? Nová voda. Už se nese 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 nová voda. To tu nechce jako vzor, to bude taková, toho budeme věštit. Já? Ne. Účinkující obsluhují diváky. Kde tohle zažijete? Alena už tady běhá, obsluhuje. Markéta hraje. A já rozlévám vodu. Dnes rozlévaná voda. Hraj dál, nepřestávej. Na mě se neohlížej. Alenka ještě roznáší vína. Dnešní večer bude bez znamení. Dobrý večer. Byli jste na lávce nebo kde? Cože jste? Vy jste chytali roj? Chytali roj. A počkej, proč jste roj chytali? Roj stačí sklepnout. Do kýblo. Myslím, že jste jako honili a chytali jste roj. Dnes se nalaďte na pořádnou melu. Na jevišti jsou dvě neovladatelné umělkyně. Ano. Ty přišli pozdě, protože chytali roj. Markétko, chytali roj? Ono se už jako začalo. Co? Už se začalo. No to se dávno začalo. Já jsem to právě nepochopila, proto pořád chodím pro to víno. Ale klidně choď pro víno. Markéta Miláčková. Dobrý večer. Tady v divadle Kampa i vy, i vám, kteří koukáte, a to teda koukáte dneska, protože tady dneska je taková zvláštní mela. Někdy se mě přemýšlím, odkud začít, a napadlo mě, že no možná tím, že tady chytali roj ty divačky, protože to je, že já jsem dneska usazoval smetenec. Víte, dnes je den, víte, co je dneska? Mezinárodní den biologické rozmanitosti. Jo? A proto to bude tak rozmanitý večer, biologicky, nebiologicky. Bude divoký. Někdy se mě ptají lidi, jak si zvu hosty do Dušeka. A jako, jak to vlastně vzniká. No a tady to vzniklo tak, že Markétku, s ní se známe léta. Vlastně už ani nevím, jak dlouhá léta. Ona tak chodívá jako divačka do divadla, na besedy, občas přináší nějaké dary, nádherně maluje, tak mám od ní doma pozoruhodné věci. Ale netušil jsem, že tato krásná žena je dyskalkulička. Ani jsem nevěděl, že existují dyskalkulici, nebo to slovo jsem neznal. Znal jsem dyslektiky, dysgrafiky, to jsem jako věděl, ta různá dys, ale dyskalkulička, to mě překvapilo. A překvapilo mě, že sama ona je dyskalkuličkou. A když se mi nějak snažila to vysvětlovat, tak nabyla dojmu, že by to měla vlastně říkat více lidem, protože mě sdělila, a to už potom sdělí v dalším vstupu, že těch dyskalkulíků zase není tak málo. A že by jako ráda jim pomohla a něco tady vysvětlila. A v rámci příprav na tu Dušika říkala, a já možná ještě přivedu Alenu Kupčíkovou, Alenka Kupčíková. Dobrý večer, dobrý den. Která je taková pozoruhodná dyslektička zase pro změnu, která založila Světový den dyslexie.
svoji, která vám také potom poví. On je problém, že potom oni mluví obě najednou. A je to takový jako složitý, ale já myslím, že to vy to poberete. Bude to prostě intenzivní. Já se vůbec divím, že zatím mlčej, protože kdykoliv jsem se s nimi setkal, tak pořád mluvili obě, i já teda jsem se snažil. Tak to bylo, ne, klidně vydržte, je to zatím dobrý. A Alenka Kupčíková zase vytváří umělecká díla prazvláštní z materiálů, které překvapí. A o tom, k tomu se také dostaneme. A tak jsme se tak jako scházeli a povídáme si, dvakrát jsme se sešli nebo třikrát, jako v rámci příprav, kolikrát? Třikrát? A diskalkulička? Diskalkulička. Aha, najednou ví, že jo, najednou zná čísla. A tak jsme se tak scházeli a říkali jsme si, co a jak, jak to, co to budeme dělat a co budeme povídat. A já potom říkám, hele, a já nevím, který ten termín, jak by se vám líbilo 22.5. A oni řekli... Já jsem 22.4. Já jsem 22.10. Odpověděli. A 22 je ještě vytrvalost, jo? Takže to je numerologicky, jako, což je super. Takže oni řekli 22.4., 22.10., tak jsme říkali, to vypadá dobře. A Jarda přišel a říkal, doma dneska ty narozeniny? Já pro jistotu jsem si nepamatoval, jestli náhodou není přímo dneska někdo. Teda, je tu někdo, kdo má narozeniny? Jo, no. Ne? Nikdo? To je škoda. To je škoda. Dneska to má jsem zase mohla jít pro víto víno. Jako. Tak já vám řeknu, že dneska má narozeniny Milan Bokr, kamarád prastarý. Tak ho přejeme, Milane, kdyby se teďka díval, tak všechno nejlepší, protože dneska ty narozeniny má Milan, aspoň z těch lidí, kterých znám, o kterých vím. No a tak jsme se tady takhle sešli, jak vidíte, v takovém jaksi změti předmětů. A Marketka říkala, já budu chtít hrát na piano a donesu taky nějaký bubny, aby bylo vidět, že ti diskalkulici zase umějí třeba hrát a počítat ty rytmy a že jim to vlastně funguje. Tak tady máme takovýhle večer, samozřejmě do toho můžete zasahovat i vy. A Jarda ukázal okamžitě, že je dyspraktik, protože byl tu vodu, on není teda, jo, ale to je dyspraktik. Já jsem chtěl je, taky se... jako se zařadit do toho. On to tady trénoval, to tady je několikrát už utřený. Chtěl jsem se prostě zařadit do nějakého dyspraktik, tak jsem to tady krásně rozlil a měl jsem nějakou myšlenku, kterou jsi mi vzala. No. Chtěl jsem říct něco. A co jsem to chtěl říct? O tom, že jsme se sešli. Prosím? Jo, už vím. Chtěl jsem říct, že se můžete zapojovat. Když bude hrát Markétka, bubnovat, hrát, můžete tančit, zapojovat se, uklouznout, projet se tady na vodě. No ne, počkejte, já jsem viděl představení, nádherné baletní představení, že, které bylo založené na tom, že vylili vodu na baletizol a pak i účinkující v tom klouzali, projížděli se, nádherný, myslím, že to byl portugalský soubor tehdy na Tanci Praha a bylo to, ono na ně ještě jako pršelo ze zhora, měli tam déšť a pak se tam v tom různě váleli a padali a klouzali, takže to je opravdu nádherný materiál. Se to teda na boso, jo, kdybyste to chtěli projíždět, ideální nahé tělo, které se potom projede. Já jsem přijel ze Žhavých uhlíků, z přechodu přes Žhavé uhlíky dneska, tak jsem si na sobě nechal tričko, které jsem si původně nechtěl vzít, měl jsem připraveno jiné tričko, ale ono včera prošlo přes ty Žhavé uhlíky a já jsem přijel z té situace, kde je taky hodně nahých lidí, protože včera se rozhodlo hodně lidí, že přecházeli nazí přes ten Žhavý koberec, takže je ještě ve vzduchu stále ta nahota. Do toho samozřejmě ta tvoje díla, která se přímo tvoří z těch chloupků třeba okolo Ohambí a tak, takže je to tady takové dneska otevřené vaší otevřenosti a můžete tady prostě předvádět rozmanité kreace během, tedy i klidně během toho povídání, já myslím, že to nebude vadit. Tak děvčata, ještě musíš říct, že není přestávka, to jsem vůbec nevěděla. Aha, tak to musím říct, ale ne, není přestávka. A kromě toho zavíkají hlavní vchod. Jak kromě toho? Ne? Záchody ne, ale hlavní vchod zavíkají. Ne. No, aby nikdo nemohl odejít, že jo? Proč by zamykali hlavní vchod? No, aby nikdo nemohl odejít. Ne, to se tady nedělá. No, tak ale můžu... přestávka není. A nikdy jsme ji nedělali, každý si dělá, kdy chce. Přestávka je naopak kdykoliv v této besedě, to je vaše výhoda. Kdo pocítí touhu po přestávce, může se vzdálit, přijít, udělat si přestávku hodinu, dvě, jak se mu líbí. My tu budeme zhruba do těch 10 a kdo se vrátí po 10, tak to bude hlavní vchod už zamčen. To máš pravdu. Ale teď je to odemčeno průchozí krásně. Tak, s čím... Děvčat, počkej, chceš hrát rovnou? No potom studu, počkej, já... No vidíte to, no to bude to, no. Prostě já jsem to říkal, bude to já Mela. Ano, jsou to neovladatelné dívky, jo, neustále ona pobíhají.
Tak. Prosím tě, já jsem něco přinesla, protože já si přiznám, že jsem ráda, že o tom mluvíme, protože je to hodně tak diskalkuluje o tom studu, jo? Protože no. My jsme se potkali, jsem vyhrála kdysi dávno na Facebooku lístky na australský večer. A ty jsi tam mluvil o váškách, jo? A ona kvůli tomu jela do Austrálie. Ne. Ale představ si, jo, to bylo tady, jako, no to bylo aha, tady. Musel, že jsi to vyhrála. No to v tom Brně. Já jsem dělal v Austrálii australské večery. No a pro mě to bylo neskutečně silné a já jsem furt řešila... A já jsem tam mluvil o vášce. No. Váškách, ne? No, váškách. No, nejdřív o jedné. No. A oni pak přibývali, pak jich bylo 6. 6 vážek nás vedlo určitou cestou. Byl to magický zážitek, protože nejprve přiletla jedna váška. My jsme kráčeli na posvátné aboriginské místo. S 2 chlapy a 2 ženy jsme kráčeli takovou stezkou. A najednou proti nám letěla váška. A začala tak jako jakoby nalítávat a takhle kolem nás a takhle lítala tam. A já jsem říkal těm přítomným, hlejte, možná mě budete mít za jako vyšinutýho člověka, ale ta váška, to je strážce dimenzí, to je prostě jaksi posvátný tvor, dragonfly. A ona nám říká, že se musíme vrátit, protože jsme něco jako opomenuli na té cestě. Ale protože ta skupinka byla taková naladěná, tak říkali, tak jdeme zpátky. A teď jsme se vraceli a najednou členka výpravy, jedna z těch dvou žen, která tam přijela za určitým důležitým cílem do té Austrálie, se tak jako podívala a řekla, tamhle podívejte, tam byl kámen jako skála a v ním byla díra, kulatý otvor takový, téměř kulatý, kruhový teda. A ona řekla, tam si udělám rituál. A ona si provlíkla tím otvorem, teď tam tak jako váška visela ve vzduchu, že jo, jakože ta váška jí to evokovala, tak tam tak jako se napnula, prošla tou skálou, vykonala si svůj rituál vstupní a váška začala nás jako vést směrem k té posvátné aboriginské skále. No a najednou se k ní přidala druhá váška takhle, pak se přidali další 2, byly tam 4 vášky a nakonec před námi letělo 6 vážek, ale takhle jako v lajně před náma letěly jako taková zvláštní flotila vzdušná, my jsme kráčeli za nimi a když jsme došli k té odbočce v tom místě, které se jmenuje Elvina Bay, nedaleko Sydney, tak ty vášky tam, kde už byla ta odbočka na tu skálu, udělali zim a odlítli. A my jsme šli na tu posvátnou skálu Elvina Bay, což je vodorovná skála, je pochozí, jsou na ní rozmanité obrazce, domorodé, aboriginské, a tam jsme strávili nějaký čas, a to už teďka není důležité, jenom jsem chtěl vysvětlit, co jsem tam říkal o těch váškách. No. Bylo to takhle. Je to přesně tak. To je ta historka. Jo. A představ si, já jsem v té době ještě netušila, že jsem diskalkulik. Jak to? Protože já jsem celý život věděla, že jsem divná, jiná než ty ostatní, že ostatní to mají rychle spočítaný, rychle jasný. Ty jsi myslela jenom, že jsi prostě hloupá. Ano, já jsem to měla jasný. My tomu říkáme disdebil. Ano, přesně tak, jo, po mamince, že no, ty jsi blbá, budeš ke kravám, jo, ale rozumíš, jo, takovýhle jako mantry. Kterou jsi mi tady představovala? Maminka zažívala tyhle mantry ve své původní rodině, jo? Jo. Že prostě, když to někomu nešlo, no tak jako prostě si to prostě nespočítá, že jo? Jo. No. Takže jsem furt ten celý život, na té základce jsem se jmenovala Vášová a oni mi říkali Váška, víš? Takže jo, jako, už to dává logiku, jasně. Takový, jo. Konečně to chápem. No. Váška! No, jo, počkej, to ještě je zajímavý. No. A já v té době, co jsme se setkali na tom australském večeru, tak jsem hrozně si kolik ti bylo? Do kolika let jsi si myslela, že jsi spíš taková pomalejší? 42. Ježiš, 42. Já. Tobě je víc než 42. No, tak je to podezřelý, že jo? No. No a představ si, že já jsem byla přesvědčená, že nemůžu najít pořádně jakoby práci, zaměstnání práci, protože jasně, že jako jo. A co jsi do té doby dělala do 42? 15 let jsem byla s dětma doma, paráda, a malovala jsem. Myslela jsem si, že ty výstavy vždycky budou v pohodě, že prostě já vždycky se v tom umění jakoby tak jako zasaportuju. Ale pak jsem si říkala, no ale jakože jo, měla bych mezi ty lidi, tak jsem šla do továrny, jo. Jenomže tam se to taky projevilo, že u té továrny. A do továrny jaký? To bylo na výrobu zdravotních pomůcek. Mm-hmm. Tak to bylo všechno. Zajímavý, jakých? Stříkačky a tohleto. No. A my jsme tam jako tak nějak jako valili a já jsem se většině nespočítala ten mzdovák. Chápeš? A nebo zabalila blbě ty výrobky, ty štítky, protože to furt ty čísla skákaly. Takže tě vyhodili.
Nevyhodili, odešla jsem včas. Jsem, jo? Odešla těsně před vyhozením. Ale pozor, proč to říkám? Ano, proč to říkám? Protože jsem, potom se říká, no tak, hele, mám ten titul na pedagogický, na výtvarku, no tak půjdu do družiny, dopoledne budu malovat a budu s těma dětma si hrát. No. To přece na tom není špatný, ne? No to zní dobře. A představte, že mě vzali v soukromé škole a ta ulice se jmenuje Vážská 9. A ta devítka je super, protože devítka vždycky najde samu sebe. Je poustevní všechny, taky v tarotu. Všechny to je poustevní taky v tarotu. No. Já vás tak budu jako občas, když to řeknete potichu, já to budu opakovat nahlas. Já už jsem tam v té škole 3,5 roku. Že se stala z tebe učitelka, to je podstatné ještě. No jo, ale ze začátku to tak nebylo. Já jsem se schovávala v té družině. Jenomže my tam máme takový ten seberozvojový, vývojový program a paní ředitelka je velice vizionářská. Jo. Takže jsem se neschovala a díky bohu za ty dary, protože díky té cestě vlastně jsem se dostala až na seberozvoj k paní doktorce Wolfové. Čím si moc zdravím a vlastně jsem chtěla, chudák, aby... teďka bude za to byta. Ne. To je odbornice na speciální, to je speciální pedagog a ještě jako úžasná osoba mi taky pomáhala, jsem dělala doktora na DIS, to potom řeknu. A Renata Wolfová je vlastně specialistka, nebo specialistka, prostě zabývá se dyskalkulií, ale tvrdí, to bych tady neměla říkat, že učitel neumějí učit matiku, že dyskalkulie vlastně by nemusela být. Jo. Že by dyskalkulie nemusela být a že je proto, že učitelé neumějí učit to matiku. Já hele, to ale to je i, to je i dyslexie. Chytá tvoji rychlost. To je i dyslexie. Je to zobe. To je i dyslexie ohledně školství. Já si dám tak, aby jsme se uklidnili. Ale já to potom ještě řeknu. Jo, že to řekneš potom. Ona, Alenka, když se setkáme, tak řekne, že to řekne potom. A já jí říkám, tak to řekni teď, proč to budeš říkat potom? No, protože ji nechci skákat. A co budeš říkat předtím, jako víš? A nebo mezi tím, když to potom, co bude potom? Protože měla myšlenku a jsem to chtěla doplnit jenom, jo. Teď to jenom doplnit. A takhle to probíhá ty rozhovory. Ale to se postupně se naladíme, to zorientujeme se nádherně. Takže, ona se stala učitelkou, protože tam byl rozvojový program. Máte tam tu ve Vážské ulici vizionářskou ředitelku. No, oni zjistili, že mám ten titul na to výtvarno a tak jsem skončila tam v ateliéru a vedu všechny výtvarky a k tomu mám tu družinu, takže mi to moc vyhovuje. Takováhle. Takže dobrý je to. Je to dobrý a hlavně výborný, že mi neříkají učitelko, paní učitelko, ale říkají mi normálně Markéto. Markéto. A to bude perfektní. Hele, a když jsi zjistila, že jsi teda ten dyskalkulik nebo dyskalkulička? No, právě u paní doktorky Wolfové, že jsem si nechala udělat všechny její rozbory. No a jak to, jak tomu došlo, proč tam šla? Jak se to tak stane? Ano, já jsem si o to řekla, protože jsem mezi tím prošla různé třídy, 5. třídu, pak jsem skončila u prvňáčku a zjistila jsem, že ani u těch prvňáčků tu matiku nedám, to jsem se doma úplně rozbrečila. A co tam ti jako, co tam vázlo? No, tam to je všechno na logiku, že to dítě si k tomu dojde samo, genetickou nějakou metodou nebo toto, a mně to vůbec nedošlo. Ne? Ne, nedoteklo vůbec. No. Takže jsi šla a dověděla jsi se o paní Wolfové? Ano, to se tak říkala, protože kolegyně mi říkala. Já ti to vysvětlím, to je nejhorší, prosím vás, věta obrazy, jo? Pro dyskalkulika je nejhorší věta, já ti to vysvětlím. Jo. Protože to je jako, když řekneš někomu, kdo nemá nohy, já ti vysvětlím, jak budeš chodit, jo? Jo, to rozchodíme. To rozchodíme, ano. Dyskalkulika, ano, takže já jsem si rok 2000, to byly moje obrazy, jsem se snažila prožít ta čísla, jo? Takže jednička, dvojka. Pupek, čtyřka, kostka, dualita. Kde je trojka? Dvojka. No, některý tam chybí. To je jenom taková ukázka, jo? Jo. Že já to všechno prožívám. Takže dyskalkulik, jo, a mně se teď zdál hezký sen. Mně se zdál nádherný sen po dlouhé době, já tady moc nespím teď, protože maluju noční obrazy teď, který nejsou vidět. No. A já vám to pak ukážu. Ale v podstatě mně se zdálo, že jsem přišla do banky, to bylo tak krásný. A teď já jsem tam vešla, já se vždycky do banky bojím, jo. A ty jsem vešla. A proč se bojíš do banky vždycky? No, jo, čísla jako. No jasně, jo, no, že tomu jako nebudeš rozumět. No vidíš. Číslice, samý číslice, banka, ježišmarja. No právě a ty formuláře hlavně, že jo, všechno tohleto. A teď si představ, že tam byla milá paní za přepážku, milá, jo. Říká, dobrý den, a chcete formulář pro dyskalkuliky nebo kalkuliky? Cože? No. V bance. No v tom snu to bylo. To jo, bylo ve snu. A prostě to bylo krásný. No tak to je nádhera. A tak si to přece, já jsem se zbudila, to byla extáze úplná. To je nějaká aplikace, že tam ty youtuberi udělali ty příběhy a tak, haleluja, všechno je v pořádku. Ty to, jo, protože když to máš příběh,
když to máš jiný smysly, na který si můžeš šáhnout, že ten diskalkulik to musí prožít jiným smyslem. Jednička, pupek, no, a to už pak víš. Musíš mít nějaký ten vozíček, abys to jako rozchodil. Jo? Ano. Takže můj vozíček jsou smysly, jiný smysly. Ten mozek prostě tam má nějak něco jinak, protože já jsem se původně neměla narodit. Mamince řekli, že jsem omyl diagnostiky. No. To je docela zajímavý. Neměla narodit, jako, no, co to znamená, že jsi jako nebyla? No, já, maminka mě čekala v bříšku, že jo, v prenatálu, a když byla v 6. měsíci, jsem byla velká na 3. měsíc, takže řekli, že to ukončí to těhotenství. A oni nechápali, že ty nechápeš ty čísla, takže se vyvíjíš prostě svým tempem. Já jsem zrovna byla v té fázi. Jsi byla zrovna ve 3. no. Ne, no, protože maminka měla spousta starostí a to jako prostě, opravdu bych tady apelovala na... Na maminky? Těhotné, a ten stres... Máme tady vedečky. Nemají prostor, jo, nemají prostor a furt někdo honí tohle, tak tam se to může projevit právě. Aha. Protože ten mozek tam... Maminka byla pod tlakem? Ano, velkým tlakem. Mm-hmm. Není, nelze, nebude, to je ten program. Není, nelze, nebude. No, to je velký stres. Mm-hmm. A tam ten kalkul prostě dostal zabrat teda. Takže ty jsi byla jako ve 3. měsíci, no. A teďka jak to bylo dál? Takže jsi se v 9. Takovou zajímavou věc. Ohledně teďka, co už z posledních pár let se říká, já teda do té doby, co se zabývám dyslexií, jsem vlastně vůbec nevěděla nic o tom, když jako člověk je těhotný, že jsem byla těhotná až ve 40. Jo. A přišla jsem do Motola, kde jsem rodila, našla jsem si pana profesora Vlka, teda on je lékař, asi není ještě profesor. Volková Vlk, to se tady napadne. Takový chlapák prostě, jo, takový boxer. Cože? Takový jako chlapák, jako je boxer, jakože prostě se s tím to nepáře. A mě dali do ruky papír a tam bylo napsané, že nechávají dotepat pupeční šňůru. Protože vědí to, že se může stát to, že ADHD, dyslexie, já jsem s toho byla úplně ohromená, že mi to dali Motole do ruky. A já jsem to samozřejmě do té doby, tím, že jsem se s tím nepotkala, i přesto, že jsem studovala všechno, prostě jsem to měla načtený. A to za posledních pár let, třeba řekla bych, posledních 10 let to dělají. Nedělají to teda bohužel všude, jo. A je to hrozně zajímavé. Takže to teďka vstupuju, víš, jako do toho břicha, jo. Takže ono se opravdu, my jsme se o tom bavili, že jo, že jestli je dobrý napravit dyslektika, ty tvrdíš, že to semínko, že už jako má nějaký tvar a už nějak vyroste a nějak vypadá. Já tě mám tohle pořád. Je dobrý, počkej. Ne, dělej to. Nějak vypadá a tohle. Hele, ale dyslexie. Já vždycky, mi se hrozně líbí, když někdo řekne, že byl dyslektik, jo. Jo. Jako já vždycky říkám, jak byl. Jako je to super. Já jsem dyslektik, já jsem spíš dysortograf. Můžu ti do toho vstoupit? Nevadí, já jsem vstoupila. Ty jsi už dávno vstoupila. No, já jsem vstoupila, protože já chci... A mohu ti do toho vstoupit? Já, protože já to chci doplnit, jo. Teď normálně... Hele, Markétka chystá čaj, připravuje a ty povídej zase svůj vstup. Protože já jsem do toho nechtěla vstupovat a chtěla jsem to jako doplnit těma informacema v uvozovkách odbornejma. Já mám problémy hlavně s pravopisem a když píšu, tak je to úplná tragédie. A tady mám několik se směl korektorů. Já jsem vlastně to věděla, že jsem dyslektik už ve 14, možná ve 12 se začaly psát diktáty, jinak já jsem do té doby neměla problém, byla jsem takový to hyperaktivní dítě, který se naučil ve čtyřech letech plavat, jezdit na kole, spíš jsem to měla jako kdyby jako dár, jo. Já jsem to tak jako vnímala, takže mě někdo řekl, že když píšu teda pravopisné chyby a psala jsem jako katastrofálně, jako vidět s tvrdým, jednou s měkkým, mě nikdo nechápal, proč to píšu takhle, z každého diktátu jsem měla prostě 5. Jo, a třeba, když mě diktovali, tak třeba kdo jsem napsala na střední škole, teda na Holarce. GDO. No, jo, a já jsem na to koukala, na to slovo a říkala jsem si, to slovo přece znám a nikdy jsem ho takhle neviděla napsaný. Jo. A to je právě ta genialita pro toho umělce. Dyslektik si nikdy nic nepamatuje, proto se nemůže vykrást. Přesně. To je geniální pro umění. Přesně. Jo, takže na ABU jsou všichni takhle pošahaný. A teď si představte, že já jsem vlastně šla na AKARu bez maturity, protože jsem věděla, že maturitu nepotřebuji, že na ABU tenkrát už dávali tituly, že brali lidi z lidu, z ulice, s nadáním v uvozovkách. Takže jsem si říkala, nepotřebuju tu maturitu z té češtiny, že mi řekli na Horce, že mě nepustí k češtině, že jo, že to je katastrofa. Jsem řekla, že mě to je úplně jedno, že budu na AKADu, že jo. Tak to je ta krása té víry toho, jak toho mladého člověka, jak je drzej, že jo, že v sobě, že má tu sílu, jo. A když jsem přišla na tu AKADu, jsem zjistila, že tam jsou pošáhaný úplně všichni, že jo. Ale to já jsem neviděla. Já jsem třeba udělala si takový návrh, takový keramický relief a měla jsem tam napsaný, tam někdo vylívá to víno. Měla jsem tam... Dneska je den vylitých tekutin. Ano, to je zase nějaký dyspraktik. Měla jsem tam napsaný
psí pizza. Ale pizza, jo, pizza. Přijím, takže pizza. Jo, jako, rozumím. Jo, jako piča, jo. A já jsem to nevěděla. Rozumíte, mě bylo v té době, kdo viděl napsanou pizzu, to bylo trochu po revoluci, jo. Kdo viděl, jak se píše italštině pizza, že jo. Já nikdy nezapomenu, jak Aleš Veselý, můj profesor, na to koukal. A teď si říkal, tyjo, to je jako drsná, ale on nevěděl, že já to nevím. My jsme si to řekli až za 6 let. A představte si, já jsem dělala jako, vám to chci ukázat, já jsem vlastně celou dobu na Akádě dělala třeba hudbu z pohybu slunce, jo. Hudbu z letokruhu, že jsem studovala, jsem chodila na lesnickou školu, na Akádu na lesnickou školu a říkám, prosím vás, já tady potřebuji studovat dendrochnologii, se to takhle jmenuje, dendrochnologie, jo. Ty přírůstky, tak jsem čítala skripta, všechno jsem tam studovala, ty říkám, to je nějaká, jako, co to je za magora. Já říkám, musí jít udělat hudba, že ten strom, že jo, když teda se uřeže, že musí zůstat nějaký záznam po něm, jo. Já jsem si tak brýle, jo. Já už jsem stará, až se po covidu nevidím. Počkejte, hudba. A když jsem takhle hledala, počkejte, stromy, počkejte, nechechtejte se, vidět, tím rozhazujete. Je to zaplý, jo, počkejte. No, vidíte to, to je jo. Hudba. Já jsem počítala ty přírůstky z těch letokruhů z různých jako stran světových a vytvořila jsem takový nějaký kód, je to jedno jaký, to vám nebudu vysvětlovat, ale prostě nějaký kód a z toho vylezla, teďka vám to tady nemůžu pustit, technicky na internetu to najdete a z toho vyleze prostě partitura. Pak jsem třeba udělala... Počkej, vyleze a tu uděláš do tu partituru. No já jsem ji udělala, jako že jsem to hodila do počítače jo. A udělala prostě... Takže ty nejsi dyskalkulik. Ne, já vůbec nejsem dyskalkulik. A to je hrozně podobný, já ti to chci vysvětlit. No podobný, ale se to umí spočítat. No, ty bys si uměla takhle z těch stromů udělat takhle hudbu? Udělala, protože bych v tom našla svůj systém, to vám právě chci říct, počkejte. Pak jsem udělala hudbu... Ale my celkem čekáme, Alenko. Pak jsem udělala, počkej, to potřebuju říct a pak já ti tohle odpovím. Pak jsem udělala hudbu z očí, že jsem odjela na dlouhou dobu do JAR, já jsem tam studovala. My jsme první studenti, kteří studovali v Africe, v Africké republice umění, jo. Ty jako taky nechápali trošku z nás. Nicméně já jsem jim řekla, že potřebuji na jiný kontinent, protože se tam potřebuji vyfotit oči. Jo, a z toho zase udělala partituru, že potřebuji z jiný jídlo být na jiném místě. Víš, jako, že ti to změní jako, no že jo, všechno, že jo, tohle z toho. Takže jsem potom dělala hudbu z očí. Já se tím teďko, já vám chci jenom vysvětlit, jako proč jsem došla k tomu slabikáři, jo. A pak jsem ještě udělala hudbu z pohybu slunce. Jo, to je hezký. Jo, a já jsem takhle našla jako neurčitý jako tvar, který jako nějaký, ten jsem našla teda v moři v ten JAR zrovna, jo. A zase jsem jim dala kód, je to podle oblouku, ty jsi matematik, že jo? Ne. Já jsem myslela, že jsi matematik. No, nejsem matematik, studoval jsem matematiku. No, tak to, ale tak studoval si. Jo, to už dávno. Tak já jsem teďka chtěla říct, že jsem to počítala podle obloukové míry, já jsem se lekla, jako bála, že mi řekneš, co to je, já nebudu vědět, přesto nepamatuju už, jo. Ale prostě je to vymyšlený a vlastně zase taky. Ty dokážeš, on to nebude hrát, ale ty dokážeš prostě jako najednou z toho dostat ty kódy a ten tvar, jak se jako intenzivní. No a když takhle jsem zjistila, že jde, to jsem dělala celou na té Akádě, teda s tou psí pizza předtím, tak jsem vlastně zjistila, že musí existovat to, že jde uchopit dyslektický mozek. Když tohle to jde všechno jako nějak pojmenovat, že musí být, jako tohle to musí být možný, jo. Takže jsem v šestě, my máme vlastně 5 let, 6 let, v šestějáku jsem řekla, že to udělám jako diplomku a Aleš Veselý na mě koukal a říkal, to je takový obrovský téma. No a pak jsme pochopili, já píšu hodně texty, proč jsou takhle zmatený, že jo, proč nedávají vůbec logiku, že jo. Já dělám hudbu ze slunce a to nikdo nechápal, jako co tím vlastně myslím. A že vlastně i ten koncept je strašně důležitý, jakým způsobem to vizualizujete, jo. Že vám ukážu, že jsem ještě fotila takhle rozbitý silnice. To jsem potom dělala takhle z českýho křišťálu a to je taky partitura. Vy zaznamenáte v určitý moment, to bylo krásný a pak se to takhle jako rozmlátilo, že jo. To taky zaznamená ten moment nějaký ten prostě pohyb. No a já jsem si vlastně uvědomila, že musím uchopit, že musím uchopit jako tu věc pro ty lidi. A teďka jsem začala o tom mluvit a zjistila jsem, že napsala jsem 15-stránkovou věc. A šla jsem ji odezdat, jakože aby mě přijali na PhD, já dyslektik, jako abych měla ještě vyšší vzdělání. Jo. My jsme jako odhodlaný, jo, jakože jim to nandáme všem. Jo.
A když jsem to tam odnesla, tak potom jsem to dala až potom teda někomu přečíst a někdo řekl, ty vole, to je plný chyb. No tak to je průser. No ježiš, tady tohle, no to úplně jo. A já jsem utíkala, v 7 ráno jsem byla na studijním oddělení, v životě jsem takhle brzo nebyla ve škole. A paní Bucká mi řekla, že už to rozdala profesorům. A že to je stejně jedno, že to stejně nepoznají. Oni to fakt nepoznali. Jim to bylo opravdu jedno a řekli mi, jakože opravdu, ať to jdu dělat. Jo. Takže já jsem 6 let hledala systém, jakým způsobem funguje dyslektický mozek. To vám pak ukážu, ale já vás nechám chvilku mluvit, protože... Mám je dál, jo? Já mám pocit, že jsem se hrozně rozjela, jo? Že jsem to chtěla udělat jako hyperaktivně. A nebo možná tak to přeruš. To je tak možná to docela vtipně, jaký navnadění, jako... A Markétka buď to promluví, nebo zahraje. Mě to hezky ladí s vlastně nastavením, protože já jsem od malička věděla, že něco je jinak. Byla jsem hodně divoký dítě a třeba mamka, když šla se mnou do obchodu, tak já jsem se postavila na hlavu a koukala jsem mezi nohama na ty lidi. A jedna paní říká, zas to necháte to dítě v tom bordelu. A on říká, tak si zkuste zvednout. Vážně stekla. A teprve teď chápu, že jsem si dokrmovala mozek. Jo? Že prostě já jsem si jakoby přirozenou cestou přivolávala prostě nějaký jakoby to blaho. Jo? Mm-hmm. A takový to napojení, protože nápoj, že jo, ano. Jsi někdy napojený. A navíc jsem měla takový alergie, když mě, pak jsem nastoupila do základky, tak já jsem furt měla nějaký alergie a takový ty suchý kašle se doma mluvím. Protože tam už ten tlak jako nastoupil a do té třetí třídy ještě ten dyskalkulik jako je v pohodě. Jo? Protože ta třetí třída, tam jsou ty základy, tam ještě to dítě jede, ale už jako začíná pozorovat, že ty spolužáci jako rychle už jako to frkají. A v té čtvrté třídě už začne průser, protože tam už to sebevědomí jde úplně totál, jo, mm-hmm. to už to, a začíná ta hra, ta lež, že to musíte zahrát. A to je ono. Ten učitel to nepozná, protože to dítě chce vyhovět, ono strašně chce vyhovět, a přesně, já jsem strašně urputná v tom smyslu, abych to dokázala. Já chci právě říct, že jo. Strašně slýchávám i na dnu dyslexie, že říkají jako učitel nebo rodiče, jako on to snad jako hraje, nebo to. Já vždycky říkám, nikdo nebude předstírat, že je hloupý, že jo, ani to dítě vůbec ne. To dítě je úplně upřímný. Nikdo nechce mít problém. Přesně tak, ale dyslektik prostě používá nebo dyskalkulik víc pravou hemisféru, která zpracovává tvar. A vidíte, já tak pořád mluvím rukama, jo, jako prostě jako hledáme ten tvar. A levá hemisféra zpracovává spíš jako tu řeč, která nám jako dělá problém. A ty dvě hemisféry můžou fungovat samostatně, jo? Což je jako vlastně jako blbý. Jo? Takže ty řídíš auto, že jo? No já jo. Já třeba řidičák nemám, já se teďka chci udělat na skutr, tak možná zabiju všechny i sebe. A já právě jako malá jsem furt dělala tuhle, jsem se střelezla hrozně na nervy a je furt lezu na nervy, ale takhle. To je strašně uklidňovalo. No a to jsi mě připomněla, to, že já jsem si zase hrála s rukama, kdy mě poslala normálně ze školky paní učitelka, ještě za komunismu totální, že to bylo divný. Já si do dneška pamatuju, jak jsem si prohlížela ruce, jo. Jako, já teda hodně kreslím i ruce, možná proto. Mě to hrozně jako vlastně fascinovalo a dvakrát naštěstí ten psycholog, psychiatr, nebo co to bylo, řekl, že jsem normální dítě, že se nudím, což je super, že jo, taky mohli říct, že to bude jinak, jo. Právě, a to je u té normálnosti, nenormálnosti. U nás byl v Podolí kinozdar, že jo, vyhlášení. A dávali Vinnetu, že jo. A to bylo něco. Já jsem šla po třetí na poklad na Stříbrném jezeře. A mamka říkala, že už jsem šla po čtvrtý. Jako říkala, ty už se běž léčit, jako to není normální. A já jsem furt nevěděla, co to bylo. Ale byly to ty rytmy, jo. Sice tam jako, jo, takový film, ale rytmus. Já jsem to jakoby podvědomě vyhledávala. No a potom na prváku na vysoké škole jsem potkala kamarádku přes takovou jako brigádku v koblihárně a on říká, hele, já znám takovýho Petra Piňuse, on má takovýto studio. A říkám, no, co se tam jako může odehrávat, jo. Ale v té době jsem si pořídila buben z lidožroucký takovej, z Papuinovy Guiney, z varaní kůží. Ale hrála jsem na to jenom jednou rukou a neměla jsem s kým hrát prostě. Já nevím, jestli můžeš prosím ti ukázat tu svobodu. Já jsem tam schválně dala, že budeš hrát, víš, tak jsem tam dala ty harmoniky, jo. A já chci právě ukázat tu cestu, to bylo totiž zajímavé, já jsem o tom nevěděla. Teďka jsem vám ukázala, jak funguje. A ono to souvisí právě s tím mozkem, jo. Já jsem to prostě jako podvědomě vyhledávala, že mi to dělalo blaho, mě to nastavovalo nějaký stavy. Ale já jsem to nevěděla. Musíme se nastavit na to zase, abychom, že celý ten obraz se postupně sestaví. Celý ten obraz se sestavuje postupně. Holky tak jako jedou nahoru, dolů, doprava, doleva, prostě to tak jako projíždějí tím svým stylem. Tak tady vidíte. No, a toho... ono to postupně celé vzniklo. Jarda chce říct, že asi tomu nerozumíte, co, o čem tady mluvíme.
Ne, to, Jardo, jako to, oni to říct, chápu. Ale právě nechci. Já jenom chci říct, že je, to chce určitou trpělivost, aby člověk dovolil sám sobě nechat vyvstávat ten obraz, protože to, co chtějí říct, není jednoduché, to, co chtějí sdělit. A vlastně nejde to ani sdělovat tím běžným způsobem, lineárním jazykem, a ono se to prostě musí sdělovat takhle, jakoby na přeskáčku tam a zpátky, tak jak to probíhá, tak jenom to tak jako nechávejme v klidu před sebou vystoupit. Já chci říct, že jsem ráda, že tím na tom počítači to všechno dělám já, protože to měla dělat vaše jako technička, ta by se zbláznila, protože bychom říkali, tam ty budny, ne, tady to, ne, dej tam to něco jiného. No to by se zbláznila. No já už se taky jako vidím, že se v tom jako orientuju. Takže lidožroucký buben. No. A tady vidíte, že jsem ho držela jednou rukou a hrála jsem jednou rukou, tudíž byla zajištěná jedna hemisféra, jo, přetížená. No a já jsem netušila, že vlastně, co se ve mně odehrává, nebo, protože jsem pořád hrála tu hru, nikdo se to nesmí dozvědět, že já si to neumím spočítat. Mm. Jo, já totiž mám třeba, já vidím nějaké čísla nebo tohle, umím se naučit nějaký vzoreček, ale za 10 minut už to nepoužiju. Já to nepoužiju. Já zase do toho vstoupím, jak jsem říkala, že dyslektik má jako vlastně špatnou jako krátkodobou paměť. Jo? My si pamatujeme ty blbosti vždycky. Jako, no, přesně. Ale jako takový ty... Což je vlastně pozitivní, jo. Ale jako, to je vlastně stejný. Ty sice vnímáš ty čísla a já mám zase ty jako slova, ale je to vlastně úplně ten stejný, mám úplně stejný zážitek. Je to úplně, já třeba nechápu, že si nepamatuješ, že dokážeš přehodit 6-9, tady máš taky diskalkulika na kraji. No. A nebo jako 9-6, ale ono to je úplně stejný, jo. Jestli já napíšu vidět jednou z tří nebo s někými, je to vlastně úplně stejný zážitek, jo. Úplně stejný jako mechanismus v hlavě. No. Takže se jel tu hru, jo? Ne, já jsem chtěl k tomu říct, a přemýšlím, jestli mám do toho vstupovat nebo ne. V Chorvatsku to vyřešili tak, že má jenom měkký i. Tam není tvrdý i. Jenomže to není jenom o měkkým i, to je i o slovosledu, jo. A kdo ví, taky měla kdo? Napsat, jako víš co, jako normální, jako holou, krátkou větu, taky napíšu dlouhý, jako jsou, buď rád, že nemáš moje maily, víš, jo. Víš, já jsem napsal, katastrofa. Na Gimplu, co jsem napsal při diktátu, tam byl diktát a tam bylo řečeno, že někde probleskoval svit modrozeleného rybaříka. A ona to tak diktovala, ta češtinářka, a já jsem tam opravdu napsal, že prosvítal svit modrozelené hory baříka. A s velkým B, ale byli jsme dva, kteří to taky napsali ve třídě. Protože ona jak to říkala, tak já jsem říkal hora bařík, to neznám. Ale nejlepší bylo, že ona to vůbec nepochopila, ta učitelka, a ona mi tam napsala takovou vlnovku a velký otazníky. Jako co to má být, no, ty samý zvuky, kdo to má rozpoznat, svit modrozeleného rybaříka. No ale napsal to určitě jako gramaticky správně, rozumíš, ale já bych to napsala velký úplně... Velký B tam bylo, no, tak a bařík nějaký i poře. No tak jsem napsal, jo. To bys napsala tvrdý poře? No tak jako asi ne, ale byla bych schopna napsat třeba ještě v určitým jako mladším věku kino tvrdý i. Představ si, že jdeš na rande, představ si, že kino je měkký, ne? No jo, to se tak píše. No tak to mě úplně rozhodil. A já třeba bych za A, E, I, U, to vždy. Co? Měkký, tvrdý, jsem byla no, ale to taky pro mě jako... To já vůbec si nepamatuju tady ty prusary. Hele, ale to, no to vůbec... A počkej, jaký to teda bylo ale sedět v té škole? No a teď si představ. A poslouchat ty výklady těch... Hele, já jsem se nic nepamatovala. Já jsem měla jeden sešit na všechno. Dyslektik má vždycky, prosím vás, jestli máte doma dyslektický dítě, jako toleruj toho. Má jeden sešit na všechno. Z jedné strany jsem měla matiku, z druhé češtinu, uprostřed přírodopis. Na střední škole to byl úplně průser. Jo, pak vznikla kopírka. Takže já jsem si kopírovala sešity jako jedničkářů, který byli můj kamarádi, se dělala třeba s jedničkářem v lavici, protože jako, že jo, ten pán, ty jedničkáři jako, taky byli inteligentní, oni věděli, s kým se mají kamarádi, si chtěli něco učit. Že jo. Takže ono se to vždycky jako dobře propojilo. Chtěla říct hrozně důležitou věc. Dyslektik jako člověk dospělej si málo dá dohromady s dyslektikem. To vidím jako u umělců, ale není to tam úplně vše. Dyslexie není jako měřitelná procentuálně, tak vždycky to je někde víc. A vždycky jako ten dyslektik je chytrý, že si najde někoho, kdo je dobrý jako, jo, na tu češtinu, na tyhle věci, na zařizování. Jo. Prostě si to vždycky jako vychytá. Jo. Takže partnera jako si najdeš. Jako píšeš, že to je vyvážený, jo. Že to nejde dva chaosy. Jako, ne, to by si chcípl hlady a různé věci, že jo, jako vypisování grantů. Připojit se na banku, jo, zaplatit správně 60 90, což to mi je velký rozdíl. A to je ten vozíček, jako, jo, to potřebuje ještě smysl toho vozíčku. Ano. Takže přesně, a já jsem to netušila, jestli ti můžu poprosit další ty? Ano, jedu dál. Já jsem přirozenou formou
přespala zákopčeníka. Ano. Zjistila. Slunce v duši. Ano, slunce v duši. Že mají tenhle ten buben, jakože ho prodávají, on si ho hrozně chtěl jako pořídit, tak já jsem se na to šla podívat. A tam seděl Michal Sodě a takhle sudal a říkal, ten mám hodně rád. A teď takhle do toho vouchnul a ten zvuk takhle projel. A říkal, tyjo, vibrace, to byla vibrace. Varaní kůže, jo. On to má, jestli jste někdy viděli varana, tak jako pohladit to, on má šupinky. Jo. Lidi z toho mají boty někdy, no, některý, no. Kabelky a tak. A mamka šílela, protože ona říkala, hele, nesmíš na to doma hrát, protože určitě mě v minulém životě sežrali a ještě si za to zabudovali. Takže ta jako trpěla, že já jsem měla doma. A říkám si, no ale já bych s někým, jako, že teď mám ten nástroj a to. Takže pak přes tu rádu, jako, hele, já mám takového chlapa, jako ten Petr Pinius, on má toto a vní ty rytmy. Takže se říká, tak dobře, tak já to zkusím. Tak jsme se setkali a zajímavé bylo, on měl stejnou knížku o Krišnamurti. Říkám, to je zajímavý. Jako. A tak nějak jsme se jako bavili o nějaký filozofii. A on říká, hele, tady je jako Michal Haman tohle a Kamil Holub tady. Tak pojď jako něco taky zahraj. No a ono to hned šlo. Jako hned. Jo. A jako najednou říká, tak my tak byly prázdniny, pojď se jako sejít. A jeli jsme někam prostě tamhle do kusku série, tenkrát to bylo dlouhý. A teď mi říkali, hele, tam na tebe čeká Michal, on se jako těší. A říkám, jak se může na mě těšit, když mě ani neviděl. Teď jsme tam přišli a tam byl Kamil. Pojďte sem, tady si to domluvíme, bude takovýhle rytmus, tohle to a jdeme. A to byl normálně placený koncert. Takhle jsem do toho jako husla s tím varanem, jo. No a my jsme dobubnovali. A já jsem položila ten buben a jsem doma zvednout tu ruku. Jo. Jsem se já chci, že to vstoupit, aby jo, jsme věděli, takhle? Proč o tom mluvíš, vůči dyskalkulii. Jako, aby jsme teda se vrátili k tématu, jo. Že vlastně jako dis by vlastně správně neměl umět hrát na nástroj, jo. Protože to je matematika, anebo vůbec jako rytmus, jo. Já jsem taky chodila na klasickou kytaru, to byl úplně průser, my jsme tam hrali každý něco jiného, to je jedno. Ale jo, proto tam mám tu matematiku, proto já to mám úplně jinak. Mě nezajímá, jak to zní, mě zajímá ten proces. Ale ty to tam máš, což je zajímavý, že může se dyskalkulik naučit hrát na hudební nástroj. Já neumím hrát znovu. Třeba neumím hrát znovu, protože se chodila do... Takže ty nepřehraješ tu její symfonii. Nepřehraje to, já jsem už potom přemýšlela, nepřehraje. Ne, nepřehraje. Já s maminka, rodiče mi chudáci platili lidušku, ale to byly dny utrpení, jo. Já jsem tam vždycky přišla a já jsem to hrála z paměti. Hrála na piano. To znamená, že jsi to hráli, ano, čtyři ručky a ona paní učitelka říká, a kde jsi? Já jsem to odhadovala, jak jsem někde zapíchla ruku. No tam nemůžeš být. No, takhle to bylo utrpení. Takže já jsem se pak jako rozbrečela, že jo? A ona říká, no dobře, tak příště. A pak jak jsem toho schodila, a paní učitelko, můžu vám zahrát něco svýho, jo? Takže takhle to, takže hrozný. Dihrát. Takže si chytila to sluchem? Dihrát. Jak já bych zkusila poprosit Kamila Holuba, protože je tady přítomen, ano? Že bychom i poprosili diváky, pokud by vám to nevadilo, nevadí to miminku, ty rytmy? Nebude vám vadit nějak? Nebudete rodit. Jo? Okay. Máme tady lékaře. Jo. A sedí tady i Tereska Vacíková, kterou jsem poprosila, že vzala nějaká křestidla, protože já jsem na křestidla špatná. Takže pokud byste chtěli si s náma držet rytmus, tak je to právě krásný, protože postupem času jsem přicházela na bubny, které mě donutily propojovat hemisféry, že jsem hrála, zapojila obě ruce. Takže jsem přes džembe přišla na konga, přes Martina Kreuzberga, který už je teda bohužel. Promítáme. Ne, tohle to je ještě předtím, ještě jiný. Jo, on tam asi není. Jo, tak jo. Takže vlastně tohle jsou latinskoamerické nástroje a ta latina je taková lehká. Jo, spousta lidí tady začínalo po revoluci džembe a to je takový ten tu, jako takový to, jo, je ta první čakra, červená, když to ta latina už je takový to ča, ča, a takový to mlaskání, tyhle ty zvuky, jo, ono to právě propojuje tu hemisféru a já jsem to nevěděla. Ale přirozenou cestou jsem si koupila první tenhle, to jsem schovávala u sestry před našima, to nevěděli. Jo, ten byl první z bazaru. A proč by to nevěděli? No to byla extáze, to bylo. No, protože že si zase kupuju nový nástroj, a hlavně buben, že jo. Víš, já to neumí hrát přece. No, přesně. Ty rušky, zná noty. No, to nešlo. A pak tenkrát taky v tamtamu, říkala, nějaký 16-8 novej, no tak to vůbec, to bych nedala. Takže tenkrát Martin Kreuzberg byl skvělý, že se, on byl takový úžasný učitel, se snížil na můj úroveň. A říkal, bum bum, ťap ťap bum bum, ťap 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 ťap, bum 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 bum. A dneska jsou skvělý ty aplikace, to už není člověk. Nasranej, pardon, že to řeknu otevřeně. To já bych vůbec neuměla tady to, jak říkáš tady, to bych. A ta aplikace s váma má trpělivost, protože to uděláte milionkrát, stokrát blbě, ale třeba za ty 3 roky už to uděláte dobře. No.
Takže tohle bylo skvělý a já jsem se přes bum bum ťap ťap naučila vlastně propojovat a byla to fakt, já jsem to cítíte, jak vás bolí ty hemisféry, fakt ty dráhy cítíte. Nikdy nezapouješ na no, no, jak jsem tu měla jo, prostě zvyklou, že teda nefungovala, tak jednou jsme takhle hráli v Karlových Varech a měli jsme nějak co domluvení a Kamil mi říká, co je? Říká, nevím, zaseklo se to. Takhle prostě ta ruka jenom takhle jela, nevím. Takže jsme jako chvilku počkali, ono se to nahodilo a zase jsme to dohráli. Takže to bylo takový jako krásný. No a ta cesta mě vlastně přirozeně vedla těmhle těm rytmům, takže bychom to zkusili. Jo, já dám pokud. Jo. Ne, ty tady zůstáš. Ne, tak vy mi budete bubnovat do hlavy. Já půjdu. Jo, to je pravda. Se tady vezou panáka čaje, bohužel jenom čaje. Musí čaj? Zase. Tam už někdo upad. To je tím, že my jsme Moraváci, no, tak se to tady rozlejvá. Kamile, sklouzni se, sklouzni na jeviště. Prosím tě, hlavně ti, kteří nemají ten rytmus, jo, to bude dobrý disharmonický. Dneska. A ještě rumba, respektive maraka. Takže my začneme jeden rytmus, který je celkem takový, jako bych řekla, jednoduchý. Bum, bum, ťap, ťap. Přesně, bum, bum, ťap, ťap. A potom se do toho vloží jiný rytmus a to bude takové, doufám, zajímavé pocit. Teď to tak chápeme, že teď jsme viděli něco, co správně jako nejde. Jestli ne. To chápu. Vždycky, kolik by tohle neměl zahrát. No ani dyslektik, podle mě. Ani dyslektik. A to je ta zajímavost, že zase je to celý jinak. Vždycky ty teorie. No protože to, víš co, protože každý to procento toho v tom, víš jako, že to nemá jako rovnici jasnou, že jo. Třeba někdo může být jako disortograf, jako co já. Co to je disortograf? To je problémy s pravopisem vlastně. Někdo může být dyslektik a může být ADHD. Někdo může být jenom ADHD, jo. Někdo třeba říká, někdo, kdo je ADHD, že je hyperaktivní a tam je to slovo agresivita nebo něco takového, jo. Jako vlastně, jo. Ale nemusí být vůbec dys, jo. Ale to je všechno o tom, o té koncentraci toho, že se soustředíš na něco. A teďka pro mě představa, že budu hrát jako, no to by bylo úplně úlet. A to je jako o tom třeba, že řídíš auto, jo, to je to stejný, ty jedeš, že jo, teda já neřídím, a představuju si to, teďka chci řídit ten skútr, teďka si chci udělat třeba řidičák, to je můj novej level, jo, mami, jo, ty to ještě nevíš, chci si pořídit ten skútr. A teďka si říká, a kamarádka Dis mi říká, hele, já když jsem, jako už má nějaký věk, Dáša Rýdlova taky, jako na ní mála, udělala spoustu programů pro dyslektiky, skvělá ženská, tak mi říká, hele, v momentě, kdy já jsem jela a zjistila jsem, že nevím kam, to jsem si říkala, že to už je v prdeli.
Jo, a to je ta dyslexie, ty zapomeneš, jako jo. Takže tam asi, jedeš. No, tak jako na ty dálnici, to je asi jedno, jo, ještě Jarda Černý, Krin. No, na dálnici na právě můžeš hodně se odchýlit. No, ale můžeš jet rovně, že jo, jako jedeš za autem. A Jarda Černý, já to řeknu, film Dar dyslexie, to můžu říct, to je Česká televize, to bych mohla říct. To může říct, no, Česká televize. Koukněte se na i vysílání, skvělej film, natočil Jarda Černý, je tam ten den dyslexie, všechno. O různých mých kolegů, co jsou, já nemůžu ani mluvit česky. Kolezí. Ale takový divný slovo. Co jsou dis? A on taky je dis a řídí to auto, jo. A už má prostě, kolik má Jarda? 80? Skoro. Že jo, no, vypadá výborně, skoro, že tady dneska není. A teďka prostě on říká, hele, já do toho jedu do Chorvatska, sednu do toho auta a prostě jedu. Za těma autama. A já mu říkám, to je tak jednoduchý, ono je, tam zařadíš, jedu a jedeš, pustíš si hudbu. Je pravda, že jsem s tím parkal po Praze a vyjel do zákazu a podobně. Říkal, hele Serda, to se vždycky nějak vyřeší. To se vždycky nějak vyřeší, on je takovej, jo, on vlastně s ním říkám, jako dis debil, protože když mluvím s Jardou, on je taky dis, tak vždycky říkáme, tam ten, víš který, nevíme ani jeden, ale víme, jak vypadá, že jo, ten člověk, jo. Nebo jednou se nám stalo, že jsme oba dva čekali v jiný hospodě, protože jednou to bylo na H a na H, ale teďka říkáme, tam u té lampy, jo, nebo tam, jak je tam ten divný chláp, nebo něco, jo, protože už nemůžeme říct ten název, protože jsme úplně v prdeli, jo. To je jako, že tady lidi nejdou na kamp, ale jdou na lávku, sice se to jmenuje jinak, ale protože Jarda taky působí na lávce, ano, už je první čurací, máte někdo žízeť, že by donesla víno. Oni se ptali, jako holky říkali, ale teď není úplně plno, já říkám, že vaši diváci jsou jinde. Musíte pochopit, že ta skupina vašich přátel dis jsou na lávce nebo v jiném městě. Je. Nebo jo, jsou tamhle v centru kampa, vedle tam jo, je takový domeček, je pravda, centrum no. kampa no. a tak dále. Takže já jsem si to tak představil, že tyhle ty vaši diváci to mají trošku jinak. Mají jinak. Možná jako přijdou během večera ještě. Orientace prostoru, to je ono, jo. Orientace prostoru. Já chci jenom říct fakt jako, že ten systém školství je úplně naprat, ale já to chápu, jestli tady jsou pedagogové, že mají jako prostě ve třídě 20-30 dětí a jsou tam sami. Já jsem dala dítě kvůli tomu do mezinárodní školy, kde 10 dětí na dvě, jako jsou tam dvě paní učitelky, teda moje dítě není dis. Je to dědiční často, jo, z 50%, jo. Třeba moje máma tady sedí, taky je dis, jo. Mm-hmm. Ona ještě z Moravy, to je druhá věc, z Hané, jo. Takže, a německýho tatínka, tam je komplet úplně všechno, jo. Ale já třeba, já jsem měla už dotepanou pupeční šňůru břiše, jo, stará matka, jo, ve 40 rodila, mám Saře je dneska 6 a je úplně skvělá, jo. Je dotepaná prostě, jo. Ona prostě jako vidí ty věci a vidím, že ona tam dis není, ale už jsem taky postižena. Teďka něco jsme řešili s matikou, říkám, ježišmarja, se to jde diskalkulit. Jo, že člověk má už to jako v hlavě, už jsi strašně, nevnucuji nic, to je moje hlava, jo, už to jako sleduju, jako to. A já chci jenom říct, že prostě, jako, že chápu, že to školství jaký je, ale mělo by se změnit, jo. Nemělo by se známkovat. Já jsem mi schválně dala do školy, kde se neznámkuje. Jo, protože si myslím, že každý dítě je úplně geniální. A teď se rodí úplně všechny děti, úplně úžasný. My jsme taky byli určitě úžasní, my jsme byli ještě zešrotovaný tím komunismem. Že jsme museli mít ty pionierské šátky. Já jsem třeba byla ráda, že jsem byla Jiskra, jo. Já si pamatuju do dneška slib, počkejte, nespomenu si. Ale ten slib jsem tak strašně jiskrský pilovala. Budu šťastná jako Jiskra jasná, nebo jak to napojí. Hele, a strašně jsem na to byla hrdá, jako byl to průser, že jo, to vždycky říká máma. Komunisti chodí chlastat do hospody, stačí, že jeden v rodině, jako táta, že jako chodil, jo. A já jsem z Moravy, takže my jsme tam byli hasiči, myslivci, že jo, takže tam to bylo jedno. Díky bohu, že jsem byla na té vesnici, jo, že vlastně ty jsi byla ve městě, že jo, ty jsi byla v Praze tady. A já na té vesnici, tam to jako bylo podle toho, co tatínek jako dělá, jestli je hasič, jo, nebo myslivec, že jo, takže tam se to nechtělo nasrat, že jo, takže víš, jsem to díky tomu přežila, jo. Zvědavej, ale no, jestli dojdeš k tomu slabikáři, jo, tak teď. Na který jsi nás tak navnadila, že to celý říkáš kvůli tomu slabikáři. Říkám. No to a pořád je teda, kvůli tomu, jo? Ne, protože ona tady začala mluvit o tom, jak jsem se spojila na dětství, počkej. Ne, já jsem brýle. Se ptal, jaký to bylo ve škole, když tam člověk sedí s touhletou, jako, protože hele, já dneska jsem konečně díky tobě pochopil svoji spolužačku Helenku, v první třídě nebo asi ve třetí. Omluv se Jarošku. Ale já jsem si vždycky omluvil. Oni, já byl ten jedničkář a oni, abych doučoval Helenku, že jí nejde matematika. No. A já jsem právě díky Helence pochopil, že pro některý lidi opravdu ty číslice vůbec nic neznamenají. Protože mně to bylo jasný, co jako 6 a 6 je 12, co tam na tom budu řešit. A ona vůbec nevěděla, jak jsem k tomu výsledku dospěl. No, přesně.
jako, jo, že, a já si říkám, tak co je, tak 3 a 5 je 8, a ona, jak to? No. A Helenka, že jo. A já jsem pochopil díky ní tehdy, ale ještě líp ji teďka chápu díky tobě, že prostě, jako když někdo nemá hudební sluch, tak. No tak to neslyší ty melodie, no, že jo. Se vlastně to se tak jako bere, že to tak někdo má. Prostě nemáš soubor. Nemá ten sluch. Nemá. Někdo nemá cít pro rytmus, nemá. Prostě vy mu řeknete bum, bum a on dělá bum, bum, že jo. A snaží se. Ano, ale, snaží jo, se. Pořád, ale nejde snaží. To. A prostě tam není, tak to já, jako chápeme. Já nemám ani šící stroj, protože mamka vždycky vedle mě seděla, vždycky násobilka. 3x3. Bzzn. No nic, zase nic. Zase nic. Nic. Nemám šící stroj. Chápeme, že jsou lidi barvoslepí, že mají takový, jako, že si pletou některé barvy. To jako chápeme. Ale tohleto, že ty číslice, to je pro určitou část populace přece jako jasný, co je na tom, 5 a 5 je 10. Ale ono to tak úplně... No. A já si myslím, že Bůh má blbý lidi rád takový ty jednoduchý a má smysl pro humor. Takže ten rok, co bylo po revoluci, udělali přijímačky na střední školu uměleckou. A takže to takový veškrabek tam, jo, prolezla jsem úplně, protože zrovna byly jenom talentovky ten rok. A já jsem se jako připravovala, já jsem se furt doučovala. Zatím jsme moji spolužáci prostě, hele, jdeš ven, nebo tohle. No teďka jsou jenom akce. Talentovky, myslím. Tak, jsem, ne, se, vlastně tak jsem se furt učila češtinu, matiku, tohle. A no to je průsr, to neudala. A prostě nešla na tu akádu rovnou taky bez, no. bez maturity? No, protože jsem dostala hned na ten pajdák, ten rok otevřeli jenom jednu oborovku, VV Zůž. No to bylo úžasné. No tak. Takže to takhle nějak jako to. A jenom tak jste jako do toho ťukli, vy jste asi pochopili všichni, to, jak obrovskou šíři zájmů obě holky mají, když jako byl zmíněn Krishnamurti jenom tak jako mimochodem, že vlastně, jak bych to řekl, vy sami, protože když jsem zažil unschoolingový děti, tak unschoolingový děti neumějí jako sebe prodat takzvaně. Jo, oni nejsou naučený na to, že jako prodají ty svoje schopnosti. Takže když tady byli unschoolingáři a někdo se zeptal, umíte nějaký cizí jazyk, tak ta holka řekla, ne, trošku anglicky. A ta maminka řekla, ona anglicky komunikuje se lidma z celého světa, víte, ale ona sama řekne, moc ne, že jo. Tak mně připadá, že to máte tak podobně. Jakože takový to, jako tohle já neumím a taky to. A furt mluvíte o tom, co neumíte. A mezi tím jako vyplývá, že umějí tisíc věcí, že jo? Tak nemůžeš na začátku říct, že dyslexie je dar, co my vlastně propagujeme na tom dnu dyslexie, jo? Že to je vlastně jako plus, jo? A řekli, ale... že jsi to založila ten den. Jo, no, protože jsem dělala ty hudební věci na akádě a psala jsem na tom o ty pice, jo? Pice. Tak jsem si říkala, hele, jestli udělám ten slabikář a vzali mě na ten doktora, na to PhD. Jo, to je multimediální interaktivní testy a slabikář. V roce 2010 jsem ho dokončila, takže dneska to je starý, už jsem stará to updateovat, jako aktualizovat. Ten celý ten tým už je takový, jako my jsme takový prorozpadlý, 50-60-nici. Třeba to uděláme znovu, teďka vzniká spoustu skvělých věcí. Ale já chci jenom říct, že jsem si říkala, že to, jako když jsme to dokončili, jsem to dělala u Milana Knížáka, který taky vůbec nechápal, že můj profesor odcházel ze školy, který vůbec taky nechápal, co to je dis. Dokonce řekl, tady máš knížku, jo, mám knížku poezie, dal mi ji a ještě mi podepsal, že jo, to. A já jsem říkala, jo, dobrý. A přišel jsem tam tak jako co, já říkám, pane profesore, víte, co je největší chyba? Já jsem vůbec nepoznala, že tam jsou pravopisné chyby. On si myslel, že to je jako to, ta dyslexie, že to jako bude pro mě, ale já jsem to tam vůbec nevěděla. Rozumíš mi? Jsem to vůbec nechápala, jako kde je ten for, že ta kniha je pro, je pro normálně jako zdravý. Pro lidi, kteří umí česky a vnímají češtinu, a ne pro dyslektiky, jo. Že vlastně to není jako o tom. Já to prostě nevidím, že tam jsou pravopisné chyby, já to nevidím, jo. No a když jsme dodělali ten slabikář, Michal Klega ho to celý programoval, Jirka Lábus ho namluvil, skvělou myš tam. A tak vlastně jsem řekla, že to pokřtíme na den dyslexie. Samozřejmě to napadlo v hospodě, že jo. A my jsme googlili a zjistili jsme, že žádný den dyslexie není. Já jsem řekla, to, že to není, ne, to, že to neexistuje. Tak jsme si řekli, tak ho musíme udělat nějak blbě, aby ten diskalkulik si to neplet, že jo. Takže 9.9., to bych si mohl udělat 6.6., že jo. Ale 9, rozumíš, jo? Najde se 9.9. jsme udělali poprvé v Národní galerii. Milan Kyžák byl tenkrát ještě ředitelem. Den dyslexie. Přišlo, hele, už jako dopoledne v 11 hodin řekli, že tam bylo 800 lidí a už přestali dávat lístky zadarmo.
Tam byl obrovský jako boom, přes nás to prošlo, my jsme byli úplně vyřízeni, to bylo, jako by jsme byli to. Dokonce jsme tam dělali výstavu dyslektických umělců, což je prdel, protože to, já jsem taky ve sbírce Národní galerie, což byli vlastně my spolužáci a my, co vystavujeme běžně jako prostě ve státních institucích, a udělali jsme tam jako výstavu jako idiotu dis, sklo, všechno prostě. A ještě jsme to nazvali 3D dis, jakože sochařina, která je těžká, že sochařinu nedělá jen tak někdo, jo, to jako prostě to jako není to placatý, že jo, úplně. Jako musíš tam jít ještě ten další level, ten technologický, jo. Takže jsme udělali takhle i výstavu, takže dneska už to vlastně slavíme 13 let, ale já se tou dyslexií zabývám teda, já jsem na to přišla dřív, protože jsem si musela říct, že nejsem debil úplně, jo. Tohle z toho vidějí děti, který jsou, který vnímají tu češtinu dobře, jo. Já jsem dělala výzkum na začátku s různýma dětma a pak jsem zjistila, že musím jít úplně na začátku a musím jít do školky s dětma, kterým jsou 4 roky. To jsem jako vyanalyzovala, byla jsem ve zvláštní škole, na střední, na vysoké, bavila jsem s dospělými dyslektikama, ale zjistila jsem, že ten člověk, který už to má jako v hlavě nějak zpracovaný, že už jako má nějakou přetvářku a už není upřímný jako v tom projevu svým, což chápu, už má něco naučený a už je jako nějak zvyklý, jo. A tohle jsou čtyřletý děti, který jsem dala hromadu materiálu a zkoušela jsem jako z papíru, z chlupatý, máte i chlupatý krásný, jo. Jo, prostě všechno, co by šlo udělat, jo. A zjistila jsem, že teda děti nevnímají moc prostorově, spíš placatě, což je zajímavé, to jsem nevěděla jako do té doby. A jedno, jestli jsou dis, že fakt jako radši to chtějí placaty, že bychom zkoušeli dělat takové jako tvary 3D. A pak vám ukážu, jak vypadá, jak to vypadá, když dítě jako ten, nechci říkat problém, oni dokonce řekli, že my nejsme handicapovaní a my jsme znevýhodnění, jo. Prostě dítě, který to vidí jinak. A já jsem se ptala dětí, jak vidí jak vidí písmena tvarem, barvou a zvukem. To, tady teda vidíte hlavně ty, vidíte, a takhle to vidějí děti, který mají problém. Nebo problém, který to mají jinak, jo. To je krásný G, jo, já to tam vidím. To z, už je takový to V, to by se taky, jo, jo, že vlastně my to nemáme. Třeba jsou i lidi, to není úplně jako spojený s dyslexií, ale jsou, oni se potom jako sformujou, že vlastně nevnímají, že jo, teďka jako, jo, já si pletu ještě strany, tohle je prava, jo. Zleva doprava, ale že to mají prostě, vnímají tu, že nahoru dolů čtou třeba, jo? Že se blbě orientace prostoru, jo? To je všechno daný tím. Jo? No a tohle to všechno jsem vzala jako jeden velký balík, to mi trvalo 6 let. Pět. Zkoušela jsem různé možnosti, jako různé komiksy a pak jsem udělala takové, já vám to nebudu pouštět, že tady není zvuk a takhle to vypadalo vizuálně. Jsem udělala takhle les, to je zase ta Morava, že jo, ten les, jako ta vesnice, les a mochomůrky a pod každým je prostě to jako úkoly. A já jsem udělala první slabikář, ale pak jsem si říkala, kdo ten slabikář bude používat. Že jo, takže vlastně musím určit, kdo je teda doma, jako rádoby, kdo by to potřeboval. Najednou v roce 2000, vlastně už, já jsem začala si v roce 2006, kecám 4, a já jsem zjistila, že se nikdo vůbec nezabývá jako rizikovýma dětma ve školním věku, že ta dyslexie jde uchopit už, když jsi vlastně jako malý jako člověk. Jak jsme se bavili o tom břiše, jo? Že už by tam s těma dětma se dalo pracovat a nejde o to je napravovat, ale aby to pochopili, že to mají jako jinak a využili toho. Jo? Takže se udělala testy, tohle jsou testy, tam bylo na prostorovou orientaci, na stejný tvary. Vlastně, když vy se učíte jako písmena, vy musíte poznat, že jako jsou stejný tvary, že to jsou brejle takhle položený, a vedle jsou takhle, že najdete stejný dva tvary, ne že spojíte brejle takhle a takhle, jo. Pak, že poznáte vpravo a vlevo, že poznáte něco, co je rozhozený, jo, že v tom najdete tvar, v tom se orientujete právě v těch písmenech, jo, prostová orientace. A pak je tam teda i na zvuk, což je hrozně těžký, mi to dělá problém dodnes. A abych teda udělala, ježi, teďka se mi spouští ten slabikář, jo. A takhle vypadá slabikář, jo. Já jsem vlastně zjistila, že dítě, když se, nebo zjistila, to je daný, jo, dítě, když se narodí, vidí první tvar, nezná jeho název, on vidí matku, že jo, matka má hlavu, vlasy, má nějaký tvar, neví, že to je máma, on něco slyší, ale, no a tak vlastně je přirozený, že děti by se měly učit písmena prostě z tvarů. Ne, jak to zní, že tulipán je písmeno U, jo, tady v tomhle v tom mém případě, protože ono tak vypadá. A já jsem vlastně navodila takovou celou abecedu jsem udělala, tady jsem třeba to miluju, tady tohle z toho, že žebřík je vlastně několik písmenek H. Jo, to je prostě H jak vyšitý, že jo. A všichni mi říkali, jak to chceš to dítě, jako ty ho mateš, to je žebřík.
Já jsem říkala, dětem to vůbec nevadí. Dítě řeší ten tvar a řekne, takhle vidí písmeno, takhle vypadá písmeno H. Slyším ho ve slově, a já to tam mám i namluvený, že Jirka Lábus říká, že slyším ho ve slově hrášek třeba, jo. Ale takhle vypadá, my přece řešíme ten tvar a spojíme si to a neříkáme H, Hana, že jo. A teďka vidíte Hanu. Hana vypadá jako H. Jo. Možná jo, kdyby si stoupla nějak, že jo. Jako, jo. A to jsem vždycky jako řešila, že vlastně mě to dělalo problém. A já se vrátím úplně na začátku. Já jsem vlastně s písmenem H měla problém. Já jsem zůstala první třídě po škole, na ty vesnické škole. Protože to došlo ke mně, to kolečko. A já jsem měla číst Houpity Houp Houp, to je v tom slabikáři. My jsme možná, já jsem 76. ročník, měli jsme takový ten slabikář, jak se tam houpe ten hurvínek, jo. No. A já jsem si to prostě, my jsme stejně starý, že vlastně. A já jsem si to, ty jsi starší. A já jsem si to, když na to nevypadá. Já jsem si to vlastně, já jsem to pořád slyšela jako dokola, jo, jako to H, jako Houpity Houp. A pak přišla řada na mě a já jsem samozřejmě si to vylhala. Protože jsem to nedokázala přečíst, že jo? Protože pro mě to bylo prostě všechno jako podivný tvary, protože mi to pořád spali, že Hana, je to Hana, že jo. A kde je ta Hana? No a kde je ta Hana, jo. Takže proto jsem začala dělat ten slabikář a proto den dyslexie. A když jsem začala hledat ty informace, tak jsem zjistila, že nás je tolik, jo. Já si pamatuju do dneška, že Jarda Černý točil pro Českou televizi V rytmu Aleny Kopčíkové, se to jmenuje. O mě dokument a ještě pro Art Mix a přišel za mnou a začal tak jako divně mluvit. A já mu říkám, jako jsme si ještě vykali, promiňte, nejste náhodou dyslektik? A on, jak to víte? A říkám mu tak jako, že vlastně mi říkáte všechno a nic. A vlastně si domluvíme. A on, mě vzali na famu, protože jsem napsal básen s plným gramatických chyb. A já jsem to nevěděl. Tak proto ho vzali na famu, jo. A předtím byl Zedník. Jo, dneska teda už Jardově kolik je a má za sebou spoustu dokumentů právě s handicapem a tady to. Takže já jsem potkala tolik lidí, tolik skvělých lidí, kteří jsou úplně pošahaný a my jsme teda vymysleli název Disdebil. A já vám řeknu nádhernou příhodu, my jsme byli na Majalesu, já to teda řeknu, Karlově univerzity, kde nás pozvala úplně úžasná žena, která se tam zabývala pro hluchoněmi angličtinu. A ona tím, jak my mluvíme, že jo, ty tvary, tak říkala, hele, to je hrozně podobný. My jsme vlastně hluchoněmi nějakým způsobem, my dyslektici. A my jsme si udělali na stánek velký nápis Disdebil. Jo, prostě. A teď tam s tvrdým i. Dyslexie se píše s tvrdým i, což je hrozně zajímavý, jo. Že to je cizí debil, slovo. Jako jo, my jsme napsali jo, počkej, debil je s tvrdým i ne, nebo s měkkým? No, je s měkkým, ale může být debil, může být tak tvrdým. Já bych napsala tvrdý, protože by to bylo jako pevný, že? Jasný. Takže Disdebil s měkkým, nevím, já vlastně nevím do teďka, ale Disdebil jsme tam napsali. Za náma přišli takový jako paní učitelky. Z ty Karlovy univerzity. Já se omlouvám, jestli tady někdo z nich sedí, jo. No sedím. Ale já bych jenom chtěla říct, jako, aby pochopili, že my jsme to nebrali. Jo, a oni mi začali hrozně nadávat, proč tady urážíme ty handicapovaný lidi. Já jsem říkala, jak urážíme. My jsme chtěli právě otevřít otázku, aby sem přišli lidi a začali jsme o tom mluvit, jestli to je debil, nebo jestli to je dar, anebo jako hloupost, jo, právě. A proto jsme tam zvolili tohle slovo, jo. Jo, a my jsme normálně měli konflikt, jo. A oni to nepochopili, že my urážíme sami sebe, jo. Jako my s Jardou, protože my asi jsme vypadali tam tenkrát podivně. A Lenka tam byla s náma taky, že jo, ale ty si to pamatuješ, Dyskalkulik. Měli jsme tam, přišli jsme včas, teda, když máme v týmu Dyskalkulika, jsme měli. A rozumíte, jako někdo si měl problém. Takže ty, když o tom otevřeně mluvíš, a to bylo dřív jako, jo, ale do dneška, já jsem si myslela, že ten den dyslexie už zrušíme, že už není potřeba, že už je to všechno prostě vyřešený. Že ty problémy, už se o tom ví. Ne, my pořád máme na den dyslexie, pořád tam chodí ty stejný rodiče, nebo stejný nový rodiče se stejnýma problémama a řeknou, hele, my máme papír, další věc. Vy vlastně vůbec nepotřebujete žádný papír z pedagogicko-psychologický poradny. K čemu? Pokud máte etablovaného učitele, který není disdebil, je to chytrý člověk, jako normální člověk, lidský člověk, tak vždycky se setkávám s tím, že řeknou, hele, já se s tím dítětem nějak poradím. Já vím, že se jim třeba nemá diktovat diktáty, jo? Že mám jim prostě dělat jako nějaký jako jiný program. Já to chápu, je ve třídě strašně moc dětí. Teďka tam je bordel, že jo? Ten učitel se musí soustředit, musí říct svůj. Prostě to školství je úplně celý jako špatně jako posazený. To bych chtěla ještě říct, že si myslím, že dyslexie, dyskalkulie by možná úplně zanikla, kdyby to školství bylo úplně udělané jiným způsobem. Ano. Já to na sobě testuju v praxi. No, ale jsi na soukromé škole. Ale představ si, jak se to stalo u mě. Protože já jsem furt žila v tom studu, musím to schovat, nikdo to nesmí vidět. Jo.
Takže jako furt jako jít na nákup, tak prostě, že jo, furt to skáče, furt to sčítá, že jo, vyjde mi to, nevyjde mi to, ježišmarja, furt to tohle. A manžel mi tenkrát koupil kalkulačku, když jsem šla do školy, jako, tak se hrozně pobavil. A pak jsem jednou přinesla, to jsme šli s mladším synem do jeho pedagogické poradny kvůli škole, a teď jsem viděla ve vitrínce knihu, jo, dyskalkulie, a říkám, ty brďo, a teď mu to analytikovi ukážu, že to existuje, že, jsou, jako, že to je pojem, který existuje. No tak jsem si tu knížku koupila. Já jsem přečetla jenom 3 kapitoly, já jsem nebyla schopná, já jsem furt jenom brečela. Jo, to je ona, to je. A teď mě zaujal samozřejmě ten obal, ten obrázek. Jako. Ty hvězdičky jsou takový, no, jako, nevíš, jestli si máš, že jsou smutný. Takže já jsem z toho byla smutná, protože ta kniha je skvěle napsaná v tom, že tam máte, jak to vidí dyskalkulik, dítě s dyskalkulí, a jak to jako vlastně dělá dítě bez dyskalkulie. Takže ten učitel tam prostě on to krásně popisuje, vůbec netuší, že dítě má problém, protože to tak schová. To prostě schováte, protože nechcete mít problém, nechcete mít, že ho někde vyčuhovat. Já bych chtěla ještě říct, že v tom běžném životě to je jako samozřejmě, my se tady bavíme teďka nějak obecně, děláme si z toho legraci, ale v tom běžném životě to je strašně složitý. Jo. Já třeba, když bych měla někam jít vlakem, což jsem nejela už hrozně dlouho, protože mám toho nedyslektika, který řídí auto, tak jako přijdete jako k tomu okýnku a teďka jako ten mozek vám funguje, jste pod stresem a vy zapomenete, kam opravdu jedete třeba. Hele, a já když jsem, ten Michal Klega, my jsme dělali slabikář, ježiš, teďka neříkám, jak se to bude, Roudnice nad Vltavou, že Ali? Nad Labem, vidíte to? Já řeknu nad Vltavou, no, takže zase bych nedojela. Takže já se právě se bála, jestli řeknu nad Labem, Vltavou, nebo Oravou, nebo čím, tak jsem si to vždycky napsala na to. A já jsem si říkala, dneska to nezapomenu, už tam jedu po 10. že jo, jo. Zase to řeknu blbě, chápeš to? A to je právě ono, jo. Že a vy se pod takovým zvláštním tlakem, a teď si představte, dobře, my tady sedíme, mluvíme, já už jsem si zvykla, že řeknu, že jsem jako hloupá, že si třeba něco nepamatuju, tobě říkám, že jsi Markéta, tobě říkám pořád Martino. Ne, jsi Markéta. Jsem. Vidíte to, třeba, jo, já ji pořád říkám jako blbě, jo, a to je kvůli tomu, že už jsem si tak jako, jo, že si pletu, Jardu si pamatuju, to je můj brácha, tak Jarda si pamatuju, ale jako, že vlastně ten tom denním životě to je tak strašně obtížný, jako když vy jako vstoupíte. Je toho moc prostě. Je toho moc a teďka opravdu, nebo na vás někdo nastoupí, hele, kdyby mě, já mám zkoušky z dějin umění, jako státní zkoušky, kdybyste se mě zeptali, jako z architektury mám zkoušku tohle, tak já jako, já bych vám to měla takhle vysolit, že jo. Jestli, já vám to řeknu, jak je to popsané, popíšu vám, kde to je, ale vůbec si nespomínám na název. Já ti teď ulevím. Vůbec to nepřečtu, jako vlastně v tom. Já ti ulevím. No, já jsem neprošla druhým pokusem státnice z pedagogiky a psychologie, protože na mě paní psycholožka vyrazila, kdy byl Herbart. A jak jsem věděla, že tam musí být to datum. Prostě byl kdo? A kdo? Herbart, to je speciální. Jo, Herbart. No, Herbart. A teďkon, já jsem vlastně, jako jak se říkala to levá pravá. Otázka byla, kdy byl Herbart? Kdy byl, kdy, jakože od kdy do kdy. Jako. Jo, takhle třeba ne, kdy byl. Časová osa. Jo, jo. No to je prostě průšvih, já to vůbec nechápu. Jak to, že je časová osa a jak to, že je před naším letopočtem, po našem letopočtu? Jak to, že je tam dřív jako ta nula? Jako proč? Já tomu vůbec nerozumím. Jako mě to vůbec jako hlava nebude. No tak to seš ale úplně zcela jako správně to obraze. Právě jsem chtěla říct, že možná dyslektici jsou totálně duchovní lidi, že vlastně nevnímají prostor a jsou prostě, jo. Rozumíte? Ne, počkej, teďka to hodíme do jiného levelu, jo. A jsou prostě, jo. No já vím, že paní doktorka Wolfová říkala, no, že Indové jakoby vynalezli nulu. Jakože to je indická záležitost, jo, prostě. Takže to mě vynalezli nulu. No fakt, no, nebo že třeba takový lev umí počítat, protože... Že jako lev astrologicky, nebo jako lev... Ne, jako že zvíře si spočítá, ten lev si spočítá, to mě doktorka Wolfová, doufám, že to teda neskazím, jo. Ale že on vidí nějaký počet těch gazel, a on si spočítá, jestli se mu to vyplatí. Jo, když jich je moc, tak on si říká, to už ne. On to nevím, spočítá, kolik ale vím, že umí, no? Vím, že umí počítat mravenec. No, no. A představte si to někdo, jenom ten nápad, jak to někdo vymyslí. A to vás bude bavit, jak to vymyslel. Protože on zkoumal, jak ty mravenci, jako, jak oni si dají tu informaci, že třeba mravenec jde, najde nějaký sousto, který neunese celý, a teď jde zpátky a on jako těm ostatním jako musí říct, kde to je. Mm. Jak to sdělí? A oni zjistili, že on jim řekne počet kroků, jo, počet knůčků. A on to zjistil tak, ten badatel některým mravencům zkrátil nohy a některým udělal malinký chůdy, on jim je nastavil. A ty, co měli chůdy, ty to přešli a ty, co měli ty nohy zkrácený, tam nedošli. A on zjistil, že oni počítají kroky. Jo, že oni se to byl jiný krok, já ti to myslím, on měl jinou míru ten krok. No ten krok byl kratší, no, on měl kratší krok.
A stejný počet kroků a těma kratšíma krokama došel do menší vzdálenosti. Jsem se stavil měl... těch údů. Údů. Jestli si představila něco úplně jiného. Ty mravenci neměli nastavení údy. Já údávají za chvilku ukážu. Nastavení údy, ne pudy, ne údy. Údy. Já si jenom představit, že mravencovi dávala nějaký chůdy. No, já vím, ty si to představuješ prakticky, ale tyhle... Ale údy si dokážeš představit, jo? Údy, mravenčí. Taky nevím, jak vypadají. Mám to vykuchlit. No a prostě tyhle ty... Vidíte, jak je to obtížný? Něco vysvětlit? No prostě tenhle ten člověk zjistil, že mravenci počítají stejně jako včely, patrně počítají, umějí nějakým způsobem si sdělovat, předávat informace pohybem v prostoru. To je a no. Chtěl jsem říct k té časové ose. O tom já hraju na jevišti, protože vždycky vysvětluju, že čas neběží vůbec jako lineárně z minulosti do budoucnosti. Že čas se takhle točí pořád, jo. Čas se točí v cyklech, on cirkuluje, jako voda, jako cokoliv. V tomto vesmíru se točí v určitých cyklech. Je potřeba to úplně jinak vnímat a jiným způsobem to pochopit. Čili když ty ten čas si představuješ takhle, že běží lineárně, tak ty máš dojem, že tady něco uděláš a od té chvíle to tam jako je. Ono to takhle není. Ty něco uděláš, ono to takhle běží a pak se to takhle vrátí do tohohle bodu a tady z tohohle je něco jiného. Tady dáš antibiotika, takhle pojedou ty antibiotika, které tadyhle účinkují, tady jsou ještě dobrý, tady pomáhají, tady to už je moc a tady začnou vytvářet superbakterii a tady už vůbec neúčinkují na konci cyklu a místo toho je žerou superbakterie, které z toho mají potraviny. A to je díky tomu, že čas běží takhle. Prosím tě, vrať ten obrázek. Já jsem na to chtěla navázat a chtěla jsem ti říct, že já jsem vlastně tu hudbu... Já jsem tu hudbu počítala i jako podle toho, jako toho stínu i takhle, že by se to dalo, víš? Ten stín, takhle vidět. Ty mi to teďka vlastně napověděl, víš, jakože to je jedno, jestli to je takhle právě, jak se čte, že jo, jako noty, ale že to může být i takhle. A to je vlastně o tom, co ty říkáš, no. To je pořád dokola, to je pořád to jedno. No. A ještě chci říct, že výtvarné umění je možná tak nepochopitelný, protože to zpracovávají obyčejně dis většinou. A tou pravou hemisféru. A je to hrozně těžký, že jo? Protože jak chceš uchopit obraz, aby jsme ten všichni ten jazyk měli stejný. A zahraj. A jak by mohl existovat rok nula? Jak by byl rok nula? Kdo kdy žil rok nula? No ale když se dítě narodí, tak oni to počítají za nulu a řekne, že má rok no, ale až žije, za rok. No žije, ale první rok, ne nultej rok. Ne, ale žije od nuly. A pak má rok. No, no, on, se, no ale když se narodí, tak on už 9 měsíců má život. Jako, no říká, někdo to počítá od početí, to je různý. Chodí do nultýho, no. No jo, taky no. Tak zahraj. Ale zahrajte, ale já mám takový návrh. Protože přišel Ivo Charitonov a on je úžasný, mručící, alikvotní zpěvák. Tak zamruč. A já teď totiž, já jsem takovýhle fázi. Já se jdu pro víno. Skvělý, skvělý. Chce někdo víno? Jinak se občerstvit, ale... Klidně, jestli má chuť, máš chuť zamručet, Ivo? Kde je? Já jsem tady. Jo, můžu. Super. A já bych vás chtěla poprosit, já si to teďkon vlastně taky ladím, našla jsem si teďkon takovou cestu, jak se napojit, jo, nejenom těma nápojema, že bychom se zamručili. Ne, nešeptej, říkej to furt na hlas. Věř tomu, že to někdo poslouchá. No. Protože dokonce mám žákovskou knížku o mongolských zpěvů. Tak, rozběhněte, přiběhněte, odběhněte, využijte chvilky. Vy jste lovili ten roj. Akorát s těma hrdelníma technikama, oni jsou takový náročný nahrdlo, to jako začátečník většinou to jako tak úplně jako nerozjede, ale s těma alikvotama, vlastně tam jde i o ty alikvoty. A to vlastně s tím se může pracovat jako i laik, jako téměř jako by od začátku, protože alikvoty tvoříme všichni. No, může? Tak se takhle stoupá a aby se někdo jako nevnalil. Nebojte se, on bude mlučet. Ničeho vlastně se taky... nebojte, je to úplně normální. Kdybyste si zkusili s náma zamručet, jakkoliv zabzučet. Omovat. Když na ty včely, jo? Ano. Ale momentálně je to takový, že spousta lidí, jakoby sem, je to o tom studu. Bojíme se projevit. A nádherný je, když zažijete ten soulad. Jo, ten soulad v tom zvuku, ta jednota, jeden tón. A je úplně jedno, jestli budete nahoře nebo dole, nebo vám to bude chrčet. Jeden tón, ano. Ale prostě, že bychom to zkusili. A nemusíte být jako om a tohle, ale
ten zvuk, jo. Protože to je taky další věc těch smyslů, která vlastně vám nahazuje ten mozek, abyste to třeba spočítali. Ono to je takový, je krásný film, jsou dva filmy, které mě vlastně nesmírně ovlivnily. Muž, který nahlédnul to nekonečno, to byl Int, který nakonec, to je skutečný příběh. On na konci pak říká, jakože to prozradí, jak to dělá, že mu to šeptá bohyně. A to je jako pohodu, že to je ta intuice, ale to je to, že když se vám ty hemisféry prostě spojí a vy jste vlastně naladění, jste napojení na sebe, na ten svůj vibrační zvuk. Takže pojďme to zkusit. Jo. A druhý film? A druhý film je právě jako Hvězdy na zemi. A to se zajímavě spojilo s tím obalem na té knížce, protože to je taky indický film. A kdo, jakoby, my vám to tady s Alčou se snažíme nějak vysvětlit, ale ten film je tříhodinový, ale tam to fakt prožijete. To je tak natočený a tam je to docvaklo. Tam je scéna, kdy chlapeček stojí v té třídě a říká té učitelce, ale ty čísla tancují. A my se všichni smějou, ona se řve, prostě pošlo ven, že jo. A to je ono. Tohle zažívají dyskalkulici, protože ty čísla vám tancují. Něco? Jenom ten plagát. Takže, kniha, jo? Je to, tohle? No, to je ono. To je indický herec Amerikán, jinak má skvělý filmy, určitě znáte PK, že jo, a tak, Tři idioti, ale tohle to je tak natočený, že tam to fakt prožijete, i když nejste dyslektik nebo dyskalkulik, prožijete to, tu cestu s tím dětem a často je, proč vlastně jsem šťastná, že ta dušeká teď je, protože je spousta lidí a u těch dětí se to projeví, že mají sebevražedný sklony. Oni fakt chtějí pryč. Já do toho stopím, jo. Vidíte tady, jak já jsem jako pozitivní, nejenom díky vínu ten dar, že to vnímám a ona to vnímá jako negativně, jo. Vidíte, že my jsme jako černobílá, i přesto, že jsme dneska bílá a červená. Jo, jako já to tak vnímám, že ty vlastně pořád tam házíš jako to... Komplementární jste. Ano, můžu si takovou jako vzou. Takže já bych asi... Abyste to mohli trošku jako prožít, takže bychom si teďko nezapůjčili, jo. Ivo začne, jo. Diagnózu sice nemám, ale asi budu. Taky nemáme diagnózu, protože jsem první kniha... Určitě dyspraktik. Dyspraktik, to je ukázal u Žardano. Protože vlastně první kniha o dyslexii napsal Matějíček, doktor Matějíček Máváme do nebe, v roce 76, my jsme se zrovna narodili, jo. Takže jako my v té době, co jsme byli... Počkej, narodili jste se 76 nebo 66? 76, jaký jsi říkala? Ty jsi to tady řekla. Co jsem říkala? Ty jsi jednu chvíli říkala, že jste ročník 66 a všechny to překvapilo. 76, že jo, on je, že jo, díky. No 66, to by se mi vypadali dobře. No proto tady bylo takový někdo zašuměl. Jo, aha. Takže my bychom to zkusili, protože mým přáním je, aby se to mohli prožívat těmi smysly, že člověk tady jako se, ne že jako zahraje nebo předvede sám, ale abyste to mohli prožívat, protože já to mám takhle jako dyskalkulik, všechno prožívám. Jo, prostě snaží se to prožít a pochopit to tím prožitkem. Jo. Takže pojďme do toho jeho. A pojďte před. Tak, pojďte se přidat. Tak, přidejte se tónem, který vám k tomu bude ladit jako nejblíž. Prostě, tak jak vám to ladí, tak se přidejte.
vůbec pro vás. Pracovat, aby takový člověk byl takovýhle... Na tomhle způsobu trochu, jako musí... Nebo to je přírodní tohle? Je to i přírodní, ale musí se na tom pracovat. Krásný. Musí se tomu pomoct, ale jde to, no. No, mě to trvalo měsíc. Najít prostě tu změnu v hlase. Je to tam prostě skočí, já jako přesně sám nevím, jak se to děje, nebo vím, jak tomu pomáhám a znám tu teorii okolo, ale ten přesný moment jako vlastně nedokážu vysvětlit. Musí každý trošku jako zažít, najít sám. Ale normálního OUM, to je dobrý začátek určitě. Já bych na to navázala, děkujeme. Super. Uvolnit a rozvidrovat. Já bych na to právě navázala zase na tu pozitivní dyslexii, dyskalkulii, jak to člověk má, že právě je hrozně důležitý, aby každý ten dys měl něco svýho, jo. Jo, to vlastně jako něco, co jako v čem je kovaný. Já nevím, třeba bude umět pít skvělej chleba, jo, nebo něco. Protože já ti řeknu, protože mi to tady pořád běhá hlavou, já jsem ve čtvrtek byl na 20. ročníku festivalu Porozumění v Mariánských Lázních. A to je festival, kde se scházejí klienti z takových různých domů, kde jsou lidi, kteří jsou považováni těma takzvaně normálníma za jako takový ty mentálně jako trošku jinak nastavený. A často ty lidi jsou třeba nesvéprávní nebo žijou prostě... To je taky ale jako, že no, v tom systému nemůžou fungovat. V tom systému, no můžou, ale jinak. Jo. No. A tenhle ten festival Porozumění, proč mi to naskakuje, protože vy mluvíte o té dyslexii, dyskalkulii, protože oni to začali před 20 lety tam dělat, tenhle ten festival, kde se sejdou v takovým rokovým klubu, se sejdou lidi z Mariánských Lázní a okolí, jednak jsou tam ty klienti těch domovů, Pramen, domovů Mariánská, sociálních služeb Stot a dalších domů. A teď se tam sejde taková všeho chuť, biologická rozmanitost opravdu, kdy tam jsou lidi, co malujou pusou, protože nemají ruce, tam jsou lidi, co malujou nohama, protože ruce mají takový zkroucený, že rukama to nejde, ale nohama to ku podivu jde. Tam se sejdou rozmanití lidi, básnířka Františka Barborka Pošmourná, která leží někde tamhle v ústavu, ona už je teda po smrti Barborka, a ta tam si psala pořád něco, psala, nikdo si toho nevšímal, že ona si na něco píše, taková nějaká bytost podivná. Pak si to někdo přečet a vydali to jako sbírku. Já jsem to tehdy křtil, dělal jsem rozhovor s Františkou Barborkou Pošmornou, jako s autorkou, a já jsem se jí třeba zeptal, a vy jste tvořila svá díla jak dlouho? A ona řekla, to byly miliony let. Jo, takhle odpovídala. Takže to bylo nádherný. Jo, to bylo úplně svůj svět, geniální osoba. A teď jsme, a oni před 20 lety tam začali dělat tuto setkání. A do té doby, než začali dělat tyhle setkání, tak když oni přišli s těma klientama takzvanýma, třeba do cukrárny, tak jim řekli, prosím vás, nakupte si a odejděte, protože vy nám vyháníte hosty. Jo? Pojď tam taková parta prostě rozmanitá, že? A biologická rozmanitost. A dneska, po těch letech, co běží ten festival, že jo, oni někam přijdou a všichni, nazdar, Majko, jak se máš, Bohunko, a už se znají a už je vítaj, protože oni mají pořád dobrou náladu, tahle ta partička, že jo. Oni jsou šiřitelé dobrý náladu, pořád něco zpívají, tančej. Problém je, že ne každý jim rozumí, co jako povídají, protože Bohunka improvizuje básně, ale nevíte přesně, co říká, že jo, ale ona improvizuje s nadšením nějaký, ale ta před 10 lety neřekla nic. Ta Bohunka stála jako zařezaná a mlčela. Nic neříkala. Pravda, a dneska improvizuje básně. Je pravda, že i na dnu dyslexie chodí lidi, kteří dřív by nedokázali jako o tom promluvit a teďka tam jsou hrdý a dělají workshop. Kdyby se chtěli veřejně tady říkat, účastnit dne dyslexie, jste dys a chcete něco ukázat, tak jako mi napište mail. Ale nemusíte být dys, můžete přijít, no, jako anebo je, zažít, nebo je, ano, taky no, ale kdyby se chtěli udělat i ten workshop, víš, že projevit se, ukázat lidem, jako co umíte, tak jako my jsme strašně otevřená, trochu pošahaná parta. Můj sen je, aby jsme byli na ulici, aby jsme udělali stánek, obrovský stán na Staromáku třeba.
a tam půjdou kolem lidi. Božka, co to tady dělají? My říkají, my jsme dyslektici. Hele, moje dítě. Já tě řeknu z druhé strany, protože já jsem to tam zažil z druhé strany. To je zážitek, když tam přijdete poprvé a řeknou, jako, tak tady pracujete s tou skupinou. Teď já vůbec nevěděl, jak bych pracoval s nima. Tak jsem něco vymyslel a byl tam taky jeden a jmenoval se Jarda, jako já. A ten mi říká, že oni dělají tašky, pletou tašky, vyrábí třeba košťata, umí dělat takový keramický kočky a tak. A on mi povídá ten Jarda. Jardo, umíš uplet tašku? A já říkám, no neumím uplet tašku, člověče. On, ne. A umíš na koště? Já říkám, no koště neumím udělat. On, a kočku? Kočku keramickou děláš? A já mu říkám, no neumím to, Jardo. A on mi řekl, a jsi chodil do školy, ne? A vy to vidíte z té druhé strany. A já mu říkám, já jsem úplně neschopný, kam se na vás hrabu, Jardo. A on, a teď to vidíš, záleží, kdo se odstne ve světě koho, jako. A najednou ten někdo, kdo si myslí, jak něco umí, tam prostě neuspěje, neudělá kočku, neudělá tašku, neumí koště, neplet se mezi nás, jako. Ne, to je fakt, no. No a to jsem jenom ještě k tomu chtěl říct, jako to. A poslední poznámka, když se tady říkalo, že jste chytali roj, totiž to je takový zase, to je stejný jako ta dyslexie a dyskalkulie. Když se rojí včely, tak lidi se bojejí. A v tu chvíli ty včely jsou nejméně nebezpečné. Hmm. Oni se věnují svému rojení. To tak hrozný oni se, pohled. Oni se věnují sobě. Hmm. Vy můžete projít rojem a on vám neudělá nic, pokud nezačnete mávat rukama a chovat se nesmyslně. Hmm. A když se budete chovat nesmyslně, no tak ty včely zblbnou, že oni nevědí, co je s váma, tak se na vás třeba vrhnou. Normální klid. Roj se věnuje matce, on se rojí, je shromážděný kolem matky. Roj můžete sklepnout v klidu z větve, si ho odnesete do úlu. A to je o těch informacích. Tak. A je to o tom, že někdy to, čeho se bojíme, to je to téma, jakoby, jo, dyskalkulie, tohle, tamhle, co když budu mít dítě, ježišmarja, nechtěl bych, já, abych hlavně nebyl takovejhle, tohle postižený nějak, pořád ten strach. Hmm. A pak to uvidíme v reálu, zjistíme, čeho jsme se báli, jenom nějakých domněnek, myšlenek, a ne ty reality, protože jako kdyby měli být třeba mentálně odlišní lidi, jako nějak, víte, aby třeba někoho nezabil, nebo tak, jo. Protože to píšou v těch novinách, že ten autista po někom stříle. Oni tam nenapíšou, že ten autista, který stříle, bere určitý lék konkrétní a že tenhle ten lék to způsobuje. To už tam v tom článku nenapíšou, jo? Že to je určitá medikace, která pak způsobuje třeba u těch lidí tu nepřijatelnost určitou. A to už tam není, jo? To už se tam o tom radši nepíše. Takže to jsem jenom tomu chtěl dát takový jakoby okliky, to, co pro mě, co to ve mně probouzí, když tady povídáte, že jo, vykládáte o těch věcech, který jsou třeba pro spoustu lidí takový jako Bůh ví, co si představ, že jdeš na rande s někým a napíšeš mu předtím SMSku plnou chyb, že jo? No, tak jako ten dotyčný si řekne, ježišmaro, co to je za babu, že jo? A to si představ, že na Sicílii, kino, ještě před pár lety, na Sicílii podnikali významní podnikatelé, kteří neuměli číst. Takže vždycky říkali, volej mi, jako ne, SMSku neposílej. Aha, a teď se nevědělo, proč on nechce SMSku. A pak protože oni to taky tajili, že jo, to neřekli. Nepotřebovali číst, neuměli číst. A to chci ještě říct, když máte v týmu práce dyslektika, tak a je, že samozřejmě přirozeně, člověk je přirozeně inteligentní, tak si najde svoje cesty, tak je vždycky víc výkonej, protože je urputnej. Výkonej, výkonnost, urputnost a umí perfektně zakrývat chyby. Jo, takže my jsme takový herci, my jsme vlastně velcí profesionálové, jo? My jsme tady teďka na divadle, velcí profici toho, že hrajeme tu svoji hru, rozumíš mi? Že já si vždycky jako dokážu, když mi někdo dá nějakou otázku, tak já odpovím, ale jako jinak, že jo, než čeká, že jo. A jako, a co si chce najít, tak si najde někde, nebo řeknu, najdete to na webu, nebo najdete to tam a tam, jo. Katastrofa je potom jako napsaný mail, tady mám Alenku, zrovna tady opravuje všechny maily, když to nedělá David, můj partner, protože to je katastrofa, že jo.
Jako kdybyste to, třeba Ali opraví tiskovku na den dyslexie. A já říkám, no, že takhle jsem to napsala, Ali, no jo. Já to ani nevidím, to, jako, no. Jak to vypadá, jako je to tam, co, je to tam, no. Co jsem řekla, a říkám, že jako mi to dá práci. Já mám teďko novinku v obchodě, já jsem strašně úplně nadšená, že zvládám ty kasy samoobslužní. Tak mám pocit, že vyhrávám normálně. Takový ten automat, víš, jako přímo to. No ale tam taky jedna věc, že tam musíš kliknout. Ale ta účtenka, jako vám zvládla jsem si. Ale tam si musíš pamatovat jako dyslektik, jako já mám zase problém s těma názvama těch produktů, že jo, tam máte takový ty jako vyhledat a pak si musíte zapamatovat, jak se jmenuje ten koláč pitomej, že jo, má týčení jako nějaký divný název, že jo. Tak to potom jako, hele, ono to pípá, tak jo, přijďte sem, vím, že to. No jo, jako můžeš mávnout na tu paní a ta třeba je i z Ukrajiny, takže taky neví, že jo. A jako, jo, on se tam třeba, takže to dáme vždycky dohromady. A ona podle gramů, to by bylo úplně prdeli. Hele, já mám krásnou příhodu, jak moje dítě chodí na tu mezinárodní školu, tak moje dítě hrdě říká, že víš, že děláme ten dyslexie, já právě o tom mluvím, říká, zná Jardu, že pojďme tady to. A říká mi, mami, ve škole vědí, že jsi jako umělec, ale já jsem jim vůbec neříkala, že jsi dyslektik. Jako, že to je, rozumíš mi? No, že to je jako něco. Jako víš, co jednou říkala něco? Naše dcera ve škole? Když byla, chodila na základku a oni se ptali, co dělá maminka, ona řekla prodavačka. A pak se ptala Ivetka, proč jsi to řekla? A ona se styděla, že maminka je herečka. No tak vidíš. Takže ono je to vždycky, jak chápete, nikdy nevíte, co to dítě vlastně jak to považuje. Vnímá. Jak to důležitý. To je hamba, maminka je herečka, to je hrůza. A co dělá prodavačka? No ale v té době, to byl komunismus ještě ne, to byl komunismus ne. Ne, Agátka je narozená 89. Jo. Takhle, já se taky cítím, že jsem 89, jo, já jsem na tvoji dceru zdivala. Já se cítím se všema těma 89, že jsem stejně stará, takže proto mám tenhle z té reakci, jo. Až pak si začala žít teprve. 89, vidíš to, no protože jak mám to malé dítě až ve 40, tak já se cítím, víš, jako že mě je těch 30. Nicméně... Ta historka. Která historka? To bylo celý. To už je celý. Protože já jsem chtěla něco říct ještě. Ne, myslela, že ještě nemáš tomu nápěr. Ne, já jsem chtěla teda navázat tady na to, co tady mám pro tebe, ale teďka... Tak to řekni. Dárek, ale protože Jarda tady říkal něco o chlupech a tak, jo. Takže každý dyslektik má nějaký svoje hobby, tak jako, dobře, já mám AVU, že jo, a tady studoval jsem v Paříži, v Africe, akademii na AVU, dokonce mi dali i PhD, takže mi říkají paní doktorka a neumím to přepsát, jo. A možná doktorka z G. Doktorka. A prostě jako samozřejmě na ty akádě tím, že zpracováváte všechno přes pravou hemisféru, tak je jako samozřejmě pro nás ten obraz jako to hlavní, jo. A je to pro nás jako důležitý. A tak já jsem tady viděli, že já jsem dělala jako ty hudební partitury, jestli se tomu dá říct hudba, matematicky nějaký systémy. A pak teda mě napadlo jednou, já jsem si říkala, hele, jsem byla na chalupě a udělám jako obraz, že jo, jako něco, takže jsem udělala takovou, jako že jsem si ustřihla svoje chloupky z Ohambí a udělala jsem takový jako obraz a jsem si říkala, jako tak jako to, že a dala jsem to tenkrát svému partnerovi, který byl mimo jiné novinář, BBC, jako světová značka, že jo, o hodně let starší a říkal mi, hele, co to je, a říkám, to jsou chlupy, cože, on to naskenoval a poslal to svým kolegům do světa a mi říkal pus, tohle to nikdo nikdy nedělal, jako už jsem něco zažil, že jo. Novinář, že jo, ještě. Já jsem říkal, jak nedělal takovou kravinu, že jo, to udělám jednou, už skončím. O ne, to je úplně skvělý. Já jsem říkal, to je kravina. A říkal, ne, tak udělej něco. Říkal, no tak jo, tak mi došly chlupy, že jo, pak jsem řekla, mám je. Jsem zkoušila technické věci. Pak jsem řekla, mám je, že jo, ta se musela obětovat, tak příbuzným nějakým. A ty to brali, protože tím, jak jsme dys, tak všichni brali, tak jako dělá nějaký výzkum zase pro školu, že jo. A tak prostě asi to potřebuje na tu svoji doktorskou práci. Ano, musíme se účastnit. Jsem dělala ještě třetí. A říkala jsem si, na akadě to nebudu ani ukazovat. Tohle to prostě prodám nějaký chlupě, jako nebudu se tím zabývat. Tím se nebudu chlupit. No ale, momentě. Kdy já jsem se zeptala svých spolužaček, a to tady takhle rozklikne,
svých spolužaček. Tady jako jenom pár nějakých, tam je dokonce tahle to docela dobrá česká herečka už dneska. Ne, docela dobrá. Gabina Míčová. Tak jsem to řekla. A já jsem nechtěla ty lidi jmenovat. A hele, já mám... Já vám je jenom ukážu, ale já ji nebudu jmenovat. Ne, ona tady je ještě má... To jsou oni. Hele, to je 20 let starý záležitosti. Hele, já mám ve sbírce chlupy, kdybych vám řekla koho. Úplně geniální materiál, teda mimo jiné už teda i Jarouška. No, je to tak? Jo, a já se k tomu musím odhalit, že jo, asi. Já se k tomu vrátím, protože já potom se budete smát a pak se to nedostane zpátky. Hele, ale já když jsem začala se ptát těch svých přítelkyň, jestli mi dají chlupy v roce 2000, tak oni s tím měli jako samozřejmě problém. Je fakt moje dobrá kraže ještě v New Yorku, jo, řekne, to je světová, jako Amerika. Mi řekla, ty jsi se zbláznila? Jsem říkala, tak mi... Já žádný nemám. Ne, ona mi řekla, to jako kdybych ti dávala ruku, ty seš uchyl. Jsem říkala, seš magor, že z toho vypadají dobře ty kresby. Rozumíte? Já vám to ukážu. A jo, jo, a ještě, já jsem totiž ze začátku zaznamenala jako portréty těch mých přítelky. To bylo takový video tady z těch fotek. A vlastně jsem vytvořila jako mobilní galerii, kam jsem dala ty akty z těch chlupů. A návštěvník si měl představovat, která z těch žen je na kterým z těch obrazů, jo. Takže na výstavě za mnou chodili, těžká, tady ta ženská tady je, že jo, říkám, není. Hele, starší pán, 80 letý, tam mám takovou baletku, jsem měla. A on řekl, já jsem ji znal, za mnou přišel. Hele, a mi řekl celý příběh. A můžu vám říct, že já to dělám od roku 2000, nebo dělám to ve velkým, jako opravdu se k tomu věnuju vždycky, mám jako nějaký mamický období, kdy dělám různé techniky. A normálně pořád jako mi lidi říkají tak nádherný jako příběhy. V hospodě sedím, někdo řekne, ta dělá ty chlupy, hospoda stichne, že jo. A teďka chlap třeba u baru sedí ze psem, takový pohledný a ženský, že jo, čup. A říkám, vy se holíte, já to můžu říct, že jo. On řekne, jenom zastříhávám a každý na něho. Chlap, který mu dává pivo, to jsem nevěděl, Tondo. Rozumíte? Otevírá se strašně moc jako věci, teďka říkám jako legrace, a jako je to hrozně zajímavý a lidi v tom vidí obrovskou intimitu a říkají mi svoje vztahy. Je to fakt jako zajímavý. Takže já vlastně, jako ono to teďka zní jako legrace, když to vezmu po té technické stránce, je to geniální. Vy nikdy neuděláte takovou linku čarou, jo? Protože ten chlup je vlastně relief. Tohle je starší chlupatice. Tady vidíte ještě, že to je jako to, vy to prostě neuděláte to a tam jako mě vlastně ten materiál i jako neumožňuje nějaký různý věci, jenomže já ho časem jsem se snažila, vidíte tady 2003, já ho různě znásilňuju. Jsou takový divoký tady tyhle ze začátku. I ta linka samozřejmě, to je všechno prostě... Počkej, i to tělo, to i jsou... to tělo, to jsou všechno chlupy, tady jsou z nás zrzaví. Všechno prostě kompletně všechno jsou chlupy. Chlupy, no. Jsou ohambí. A tam je právě legrace v tom, že všem to vadilo, rozumíte? Jakože já jsem si řekla, když se všichni teda holí a vyhazujou to a říkají, že to je špatný, že já z toho teda udělám tu estetiku. Já to udělám až přemrštěně, že se snažím dělat tu hodně velkou estetiku. Jo, tady jsou psi chlupy, psi jsou psi. Jo. Jo, tohle. Když se na to budete dívat 10, dobře, uděláme tady 10 sekund, najdete svůj bod G. Ten muž je z řeckých chlupů, tak od řeka. Ta ženská je z českých chlupů a ty křídla jsou z králíka. Jo, a teďka potom já postupně už jsem to začala jsem tam dávat zlato, stříbro, jo, na ten papír. Já to dělám tak, že to prostě mám takovou svoji techniku, že to prostě potom jako ručně dám na to takovou folii, takže ty chlupy jako nespadnou, jo, aby se jako, že nemůžu tam ani přidávat, ani se nerozsypou nic. Tohle je pro knížku, jak jsem mluvila o tom Jardovi Černým, tady jsou i mužský chlupy, králičí, kočičí, to jsou, jsem dělala taky ilustrace chlupatý. A zvířata normální srst? Teda jo, srst, jo. My máme třeba vlkodavku, z toho mám plný pytel, ještě nevím, co s tím udělám. Jo. Ale musím s toho udělat zase psa. Jo. Tady třeba mám ty hadry, jo, a tam třeba dávám koňský žíně často. Ty jsou úplně skvělý. Tady to třeba, tady to vázání, to jsou teďka úplně nejnovější, ty jsou z koňských žíní.
Fox Terriera, dělala z Fox Terriera. Jo, z Fox Terriera, Fox Terriera, no. Tohle je taky poslední věc, to je jako zlatá bradavka, tam jsem dala plátkový zlato a ty hadry kolem jsou koňský žíně, vlasy jsou taky, to je všechno chlupy, jo. Jenom, a teďka vám chci říct, když mi Jarda dal jako ty chloupky, tak já jsem řekla, Jardo, já nevím, jestli jako ty máš takový chlup. Já mám chlupy úplně na hovno, jako já, jo. A já říkám, Jardo, ty máš ještě horší. Musím říct, že jeho chlupy jsou mnohem lepší chloupky. Chloupky, mám to říkat chloupky. Že ty drží na papíře i na tom, na té paleti. Mi to vůbec nechtělo no, pak se mi s tím dělalo hrozně blbě. Jo. A já jsem si říkala, tak jako já mám blbě, ale tohle to teda to už drží úplně, to jsem jako úplně, hele, to hodíš a leží to, jo. Rozumíš? Ne, pak jako já to s tím nedělám. Ne, já to s tím nedělám. Zkus to doma, no. A já vám ještě takhle projedu, já vám ukážu. Tady je ženská takhle taková, jako jsou novější věci. No. To jsou všechno chlupy, jo, tady chameleon, toho mám ráda. Ten je z čeho? Chameleon, to jsem udělala z chlapa, z chlupu z chlapa a tady je stříbro a takový jako korodovaný metal. A jinak ženská je z ženské, to si pamatuju, to už byla výstava, už visela, já jsem to ještě dolepovala, no. Jako samozřejmě každý chce udělat ty nejlepší věci nakonec, že jo. To je taky novější věc. Já se snažím tu ženu znázorňovat jako takovou tu bohyni. Jo, to, no, vidíte, to je starší věc, jo. Jak je člověk jako takový, jako, no a pak se stane matkou a začne být jako konzervativní. Jo? Oblečený, jenom prsovenku. No a pak mi ještě napadlo, že bych mohla malovat jedním chlupem. Protože už mě ty lidi provokovali, že jo? Takže jsem tady namalovala pár kusů jedním chloupkem. Tady to nejde vidět, oni jsou takový reliefní, to taky má. No a ten chloupek jsem k tomu dala jako relikvi, jo, tady to dole vidět. A pak jsem přišla, že vlastně všechny ty chlupatice jsou živý relikvie. Vlastně, to mi řekla vlastně moje kamarádka, která se zabývá jako židovskou kulturou, že to jsou, víš, jako, že oni tam mají jako, že ty relikvie, oni se tím zabývají, že jo? Že to je vlastně jako živá relikvie. A představte si, já mám různý jako druhý chlupu od, už dneska mi to posílá celý svět, Asie, Afrika, různý vyznání. A třeba můj kamarád ortodoxní žid mi řekl, že chlupy a nechty jsou pro ně neživá byt, jako věc, jo. Takže vlastně ortodoxní jako žid by vlastně chlupatici používal, jako, pro něho je to jako mrtvá věc, což je zajímavý, jo. Já si myslím, že my to takhle jako nevnímáme. Jo. Přitom vemte si, jak jsme se o tom bavili, že když se lidi třeba rozejdou, tak si ostříhají třeba vlasy, změní image, jo. Že vlastně jako, to, jako ty vlasy nebo ty věci jsou pro nás jako důležité, nevím, jestli se teda holej i dole, jo. To jsem na to nepřišla. Vkládá emocionální paměť. Tak, tady máme, vidíte, takhle to je, ano, to se říká, no. No a proto mě napadlo ještě, že bych ten chlup mohla ozlatit, jo. Takže dneska taky před 14 dny zemřel pan Špergl, což byl, dělal Národní divadlo, zlatý, všechny ty věci, galvanista. Mi říká, ten chlup, to nikdo nedělá, chlupy, kudí chlupy ozlatit. Takže my jsme dělali vývoj. A já jsem tam začala dávat i jako, tady vidíte tu linku, to je vypadá jak pro vás, jo. A on říká, Ali, to nemůžeš dělat pojednou, udělej z toho nějakou záležitost, jako třeba upleť pro vás. Říkala, ježi, úplně pro vás. To jsme opravdu udělali, tady vidíte to, tady tohle, ty tečky, co vidíte, to je český křišťál. A pak na prsa se mi dala diamanty, jo, takový jako briloše, jakože tam koukáte a dolů taky. Jo, tohle jsou taky, to jsou všechno galvanické chlupy, tady zlato, stříbro, jo, prostě stříbro a pak jsem to tam vygravírovala ještě. Vidíte to? Vlastně vy jako umíte nějak kreslit, ale ten chlup vám to nedovolí, jo? Ten chlup vás vlastně jako manipuluje. Já to potom zalívám do epoxidu, já pořád vymýšlím nějaký nový jako technologie. Tak jsem to schválně dal do tady toho rámu staletýho, jo, chlupy. No, jako poserte se, teď jsem tady, to je takový anděl. Tak, jo a prosím vás, já jsem totiž udělala výzvu pro celý národ, jo? Tady to takhle máte, jo. Já jsem měla v tančícím domě výstavu a tam jsem poprvé jako vlastně řekla, že se bude dělat nová československá epopej z chlupů. A jo, jakože udělá... Chlupopej. Chlupopej. A
že vlastně by měli mít právě ty lidi posílat, to už bylo jako v roce 2015 a právě mi tam takhle házeli, tak já to skladu, já jsem tam i poprvé něco vystavila, pak se mi vytopil ateliér, to je jedno, ale prostě pořád to sbírám, mám obrovskou sbírku, jo. Mám fakt jako obrovský krabice těch hloubků, ještě nádherně, jak to každý balí, jo. Že pro každého ta relikvie jako něco znamená. Posílají mi lidi dopisy, posílají mi třeba polívky instantní, nějaký student. Já se učím, tak jsem vám ohlil chlupy a rovnou tam posílám instantní polívku. Kdyby, když to budete dělat, já jim když se učím, jo, nějakou houbovou. Jo. Já ji doteďka mám, jo. Už asi prošla, ale... Jo, takhle, takle prostě, to se na, jo, na Slovensku mě cenzurovali. Představte si, mě cenzurovali různě, jo. Představte si, že jsem tam vystavila tady tuhle tu věc, aby se tam v nějaký jejich nákupáku v Bratislavě, já tam jsem dala jednu chlupatici a řekla jsem jim, doneste mi chlupy a oni to normálně zakázali. Pak v roce 2003 Louis Vuitton, Dior, to tady můžu říct, to je modní značky. Ještě, řekněj, to tady znám. Ani znám nedali, ale řekneme to. Tak ty mi dali cenu Paříži a paní Širaková tenkrát, Širak byl prezident a měla jako všem těm umělcům předávat cenu. Oni zjistili, co, z čeho to je, jo, co mi vlastně, co mi dali cenu. Všem tam byl z Pompidou, z Orsay, prostě jako, jako kurátoři, že jo, který se z toho nepo. A já jsem u toho právě měla to video těch holek, ale tam i lepím ty chlupy, tam to ukazuju. Oni říkali, my jsme vám to dali za to video. Já jsem říkala v tom videu, tam jde vidět, jako, že tam lepím ty chlupy. Takže zrušili výstavu, všechno. Takže já jsem zjistila, představte si, že ten blbej chlup, když se k tomu zase vrátím zpátky, prostě jako je problém. To je jako ta dyslexie, víš? To je vlastně to stejné. No někdy prostě, to právě o chlup. Nebo to na tom najít chlup. Jde o to. Já jsem, mě ještě napadlo, protože já mám od Jardy ještě nějaký chlupy, že my jsme měli udělat na aukru auksi, kde vydražíme Jardu v chlup. Jako, že to půjde třeba na dyslektiky, na něco dobrýho, nebo na kampu, na divadlu kampu, nebo na dys, no, na dys na prostě, disku, jo, nebo na kampu, jo. Kluby ještě mám, chtěla jsem to založit dneska, že to budeme sledovat online, no na to přihodí. Asi docela by mě zajímalo, jako kolik lidí by na to přihodilo, jo. Mysleli bychom možná fejkově něco to, nicméně Jarda mi dala jako chlupky. A já jsem vytvořila Jardu. Počkejte, já vám to ukážu tady. A ukážu vám to i takhle. Já to tady ostřelím. Jak dlouho trvá jeden obraz? Hele, nejšílenější je ten materiál znásilnit. Vymyslet to znásilnit a pak jako už to jako vyplivnu rychle, jo. Akorát to prostě... Takže jako, jak dlouho? Já to nedokážu... Hele, něco může trvat měsíc, něco může trvat 3 dny. Jo, jako záleží, jako, jak je člověk naladěný. Musím to natáhnout, ne, já to natáhnu, na paletu, já používám takový speciální lepidla a pak to z ty palety beru a já vám musím ukázat toho Jardu a přenáším to na ten papír a pak to dám na to takový speciální lameno, zažehlím to, to je velice ženská záležitost, tady je Jarda. Tak, já jsem původně vycházela tady z toho obrazu, jo, to jsem si takhle Jardu překreslila, pak jsem z něho udělala klauna. A pak, to je ta chlupatice. Ten nos je z papouška, z péra papouška, péra, péro, jako péro. Protože je červený a to je Jardano. Hele, jako samozřejmě, když se na to koukal, ještě bych do toho hrábl, ještě bych tady dala něco, ale už to nejde. Taky to krásná práce. Jo, nejde to. Chcete to kolovat? Vrátit se to, takže to je takový nějaký ten český film, ne? Někdo bude krást, koupi. Prosím? Co na to říkáš, Jardo? Ale já... Viděl. Já jsem to vysvětloval, že pro mě jakoby něco říkat na obrazy, kde někdo maluje mě, nebo stvárňuje mě, tak vlastně se mě na to blbě něco říká, protože... Kdyby třeba to byl někdo jiný, jako, tak bych třeba k tomu něco řekl, ale k tomuhle já to prostě beru, přijímám a... Ale vidíš se tak? Prosím? Vidíš se tak? Já se ve skutečnosti nevidím. Já třeba zapomenu, že jsem fousatý a překvapí mě to v zrcadle. Já jdu kolem zrcadla a říkám, jo, ty fousatý veliký, když jsem měl ty obrovský, protože jsem točil něco, tak se mi rostly ty fousy a já jsem to jako... Zevnitř to nevěděl. A občas u toho zrcadla jsem si vždycky řekl, ty vole, to je teda dobrý týpek, jo. Takže já se vnímám úplně jinak, protože
Já mám hodně, pro mě blízký to vnímání, kdy člověk se vnímá jako energeticky. Já si ještě říct, že to bylo hrozně těžké tě i znázornit, jo. Já jsem měla víc fotek, světlivý, že jsem tě překresovala i z mých fotek, já jsem tě tam nemohla jako uchopit, jo. Víte co, ještě chlupy udělají další věc, jo. Ale jako ono to je, jako, rozumíš mi? Protože zase, ty máš hrozně smutný oči třeba. Počkej, vám jak ty. Kdy? Já vám ukážu, tady třeba se směje, jo. Ale vlastně, když odděláte ty pryč, jako zakryli byste ten úsměv, tak on má tam nějakým zvláštním způsobem takový jako smutek, který mi byl, který mi byl jako hrozně těžký tam jako dostat, víš, jako rozumíš, jako udělat to, jako ono to není prdel, jako udělat jakýkoliv portrét, že jo, ale tady sedí Ali, že jo, jako taky. Prostě jako to je tak jako strašně jako složitý a samozřejmě já jsem to dělala ze svého pohledu, plus ty chlupy mě strašně štvaly. No původně jsem si říkal, já z něho udělám ženskou, jo, a bude. Nebo nahého muže, který vchází do lesa, jo. Třeba je ženská. No třeba je ženská, ano, a nevíme o tom. Třeba Jarda je ženská a nevíme o tom. Tak jsem takhle udělala Jardu. Já jsem chtěla ještě říct, že bychom z toho měli udělat takovou, jakože, jako věc, víš, jak je třeba Jezulátko, víš, jakože, kdo šáhne na tvůj obraz. Jakože ženy třeba nemůžou, jako, počít dítě. Tak se stane zázrak, jako sáhneme na obraz Jardy. Mýtus, jako, ano. Že to je spindoura, jo. Jo, Jarda mi dal teda i vlasy, to jsem vám chtěla ještě ukázat. Jarda mi dal i vlasy a to, ale já jsem potom použila teda jenom pindourovský ty chlupy. To první, já vám si jenom ukázat, jenom pro zajímavost, jo. To první jsou spindoura, druhý jsou vlasy a třetí jsou vousy. Jo, tady to třeba takhle v tom detailu není vidět, ale kdybych to spojila dohromady, tak tam vidíte obrovský rozdíl a jako je to prostě jiná. Hele, já když jsem dělala tu první epopej a rozložila jsem 70 obálek a různých jako schránek, to byl nářez, jak jsme se o tom bavili, to je fakt jako, byl to, já jsem četla i ty dopisy těch lidí, jo, co mi to posílali, proč mi to posílali, jako důvody. Různí lidi byli v různých jako tragických situacích, obyčejně partnerských, jo. Fakt to bylo strašně, jako je to vlastně pořád zajímavý, jo, proto já neustále, to téma jako vlastně je, existuje, protože to je pořád jako téma, to je vztah vlastně. Chlup je vztah k našemu tělu a ty vlasy, nebo vlasy nejsou tak atraktivní, jo, ty vidíte. Ale to, co máme tady ukrytýho, to je vlastně to tajemství, že jo? A o tom to je. A nicméně ještě bych vám chtěla ukázat, já dělám i jiné věci. Dobrý večer. Dobrý večer. Už jste tady, výborně. Já dělám i jiné věci a my teďka chystáme výstavu. Kdybyste chtěli, já tady teďka otevřu plakát. Ale s mojí malířskou mámou budeme mít v nový síni, která je tady vlastně jenom přes... Ano, přes vodu. 29.6, 28.6 je vernisáž. Přijďte se podívat. Budou tam. Možná si půjčím ještě, že já to Jardovi dám, že jo, ten obraz. Já si ho zase možná půjčím, jo. Na tu výstavu uvidíme, jestli se nám tam vleze, když ne, tak mu to doneseme to tady. Tak tam uvidíte prostě jako chlupatice a nicméně já dělám věci ze smaltu, z preciózy. Tady teďka cinka, že už končíme, nebo se mi to zdá? To je půl desátý. Jo, dobrý. První cinkání je v půl. Tak, jo, že vlastně ten chlupatice, ilustrace, možná jste někdo viděli, zahlídli i můj objekt v ulici, v Dlouhý ulici, tam rok visel tady ten objekt, který se točil. To tam můj chlap celý den věšel, bylo to šílený. Andrejka mi pomáhal to dávat dohromady. I italské ruce na tom byly. Já jsem studovala monumentální tvorbu, tak vlastně tady jsou věci z křišťálu. Tady vám ukážu mýho takového legendárního černého anděla. To je zase z českého křišťálu. To je velký, to je metrový. Já hrozně pracuji s epoxidama a s novýma technologiemi, které mě zajímají. A dělám, jak jste si všimli, dělám hlavně ženský, jo. To jsou litografie, které dělám. Jestli znáte, litografie funguje tak, že se kreslí na kámen a tiskne se a každý vlastně ta věc je originál. A litografická dílna je tady, úplně stará, úžasná. No, takže litografie, já dělám prostě pořád baby, jo. Já se snažím ukazovat ty ženský. To jsou takový triptych, jo, tady zadek. To mi někdo říká, že to je Slavie nebo Sparta. Kdo má tady tyhle ty barvy? Já nejsem fotbalista, takže nevím. Slavie?
No to bych řekl slavista teda, no, že to je slávie, to jsem netušila. Já mám tam alkohol, to jste pochopili, vztah, tajemství, tady mám muže, to mi někdo říkal, že toho muže prý ponižuje, ale ona na něho volá, to si nemyslím, že to je, ale každý to vidí jinak. Přírodu, labutě, jo, to je prostě, to jsou moje témata. A ještě vám ukážu. Ještě dělám, jo, to je z toho českého, já hodně jako mám ráda ty české materiály, to je Preciosa teda. Víte, že i Swarovski je vůbec Čech, jakože pochází z Čech. Oni byli kdysi jedna firma, jo. To jsou královské klenoty. Prosím vás, já to neřeknu, královské klenoty. To je dobrý klárovský. Všichni můžete doma si obalit brokolici zlatem, to je teda jako plátkový zlato, jo, a to. A uplácat takhle jako dort, jo, a jste těmi jako králi, jo. To je taková, jako tenkrát byla nějaká korunovace a zase příroda. Já dělám hodně ty věci jako z přírody. Tady je chameleon, narcistický, on na sebe kouká do zrcadla. Ale víš, co se děje, když se dívá chameleon na sebe do toho zrcadla? No. To je nesmírná legrace, protože chameleon začne měnit barvu. No, chameleon, a neví, že je. Chameleon, když potká jinýho chameleona, tak začne měnit barvu, ale on začne ho měnit v tom zrcadle taky, takže on ji furt mění. On to nikdy neskončí, on pořád jakoby zápasí s tím soupeřem a přehazuje ty barvy. A tady je moucha na zlatým lejně, jo, jakože si sedají na hovna, že jo, a já jsem udělala to hovno zlatý. To taky je vlastně jako z toho českého křišťálu. A to ty jsou stalety tady, tyhle, ty, to bylo někde na pianu, já mám ráda tady ty věci z bazáru a tohle, a to mi dal teda sběratel jeden. Tak. A ještě vám ukážu, počkejte, já se tam musím zase vyjet. Já vám neukazuju úplně všechno, samozřejmě na webových stránkách toho je milion. Já vám ukážu jenom ten prostor, co dyslektik všechno může, Alenko, jo, a smalty ještě. Alenko, no? Holky zlatý, máme tu půl hodinu, já bych dal prostor pro nějaké otázky. Jo, říkejte, no. No tady, hele, to je jako Instagram, jo, nás všech. My dáváme na Instagram, to je ze smaltu, to je kov, že jo, znáte smaltované hrnky. Já hodně dělám. A to je takhle, si dáváme na Instagram hodně intimní věci, že jo? To víme všichni. Co ty na to? Prostě pro otázky. Jo, hele, tady nechám. Jo, že toho máš nekonečně mnoho, to no, je jasný. No, však já tady nechávám. Tak říkejte otázky, já tady budu listovat. To je smál. Markéto, ty tady máš ty noční obrazy. Ty jak nejsou vidět. No právě, já dělám teď techniku, která vlastně maluju v noci jenom. Takže tady mám nějak takový aboričínský tetování. Až se zhasne, tak by to něco byste udělali, ale prostě pokud byste přišli ke mně do ateliéru nebo takhle, tak jenom v noci, no, protože ve dne to není vidět. No. Já musím přidat barvu. Řekni, jestli máme zhasnout nebo něco, jo? No tak můžeme to zkusit. Prostě asi ne, nebo už jo? Jo, zkusme to. Tak jo? Teďka zkuste zhasnout, co se stane. Počkej, ale asi i ten projektor, že? Teďka otázka, jestli to bude vidět na tom videu. Jde to vidět? Nejde, prej nejde. Nejde. Technická... Ale na ty obličeji. Víte co? Tak asi zase nejde vidět to na tom videu. No. Prostě je to taková nápadná věc, ale zabývám se teď tím obrazem uvnitř, který není vidět na ten první pohled, protože někdo, kdo má nějaký jakoby v fuzovkách handicap, to má jinak, tak to není vidět. No to není vidět. Hmm? Ale vzory dělají tvory. Prostě, jak říká Pavel Filipovský, tak prostě tímhle jsem teď zabývám. Protože vlastně ten duch je hned, ten je kvantovej, ale ta fyzika má zpoždění. Takže teď to tam mám zrození pumy, mám tam kondora teďko, připlu. A teď se chci zvěnovat toho hada, okřídleného hada. Jo, Quetzalcoatl. No. Takže tohle mě teď momentálně zajímá, že vlastně vždycky s přirozenou cestou jsem si to jako vyhledávala, všechny ty smysly. Ve škole jsem děkuju prostě paní ředitelce, protože jsem dokonce zmermomocnila, opravdu, jak říká Alča tady znásilnila, tak je vedení, že máme keramický kruh. A od prvňáčku až po deváťáci všichni točej.
Normálně všichni mají misku, jo, to je prostě pecka, jo, protože já jsem šílený ještě čajař, proto se tady, já bych chtěla jo, tam... Jo, já už prostě, se teďka jdu, no, já už to... Patřím do skupiny notorických čajarů, který začajují úplně všude. Takže mám rekord na moři, na sjezdovce, to uvidíte. Čajová, jo? V letadle to nemám sestříhaný, teda ve vlaku, ale prostě kdy začajujete, tak to je pecka, jo. Že tohle to je v Českých Petrovicích. Na sjezdovce, tam je uprostřed sjezdovky kaplička. Tam se stal zázrak. Tam se uzdravil člověk nosem. Jo. A co to je uzdravil nosem? Nosní kaplička, tam se stal zázrak, že měl nemoc v nose, jo, nějaký jo. Zánět nebo to. A ten kníže se uzdravil a na počest toho, že se uzdravil, že tam se stal ten zázrak, tam je ta kaplička, vy to jako tu obejdete tu kapličku a celý rok jste třeba zdraví. No a já jsem tam začala jezdit s touhletou čajovou soupravou. A vlastně ve škole mám už 6. ročník dětí, jezdíme i na exkurze. Tohle je prostě lističky, který dělá pan náš kamarád Marek Zamazal, tím ho srdečně zdravím v Letohradě. A on mi vlastně udělal kurz, že mě naučil na točení na kruhu, takže je to jako strašná drzost, jo. Vlastně nejsem profík, žádný keramik. Já jsem keramik, jsem pechyňák. No, že tak ale to, taky to je průšvih, jako, takže průšvih, jo, že se ne, do toho vůbec matám. Je to super. Ale mě tam zajímá ten proces, protože my máme takovou, jako by jsme soukromá škola, je to takový úžasný program, nemáme známky, máme individuální hodnocení a máme takový to zkompetentněme dítě. Ale jak může člověk zkompetentnit někoho, když sám není kompetentní? Takže tohle je vlastně věc, kterou chci poctivě prostě u sebe kompetentní. Takže pracuji s tou hlínou absolutní koncentrace, když máte prostě kus té hlíny, mrsknete to na ten střed. Nadarmo se to nedává i jako, no. Že jo, když jsme se tady o tom bavili, o té kočce, no. Že jo, že to jako... No ale já vám řeknu, to samé s čajováním. Já tam mám děti, prvňáčci, a oni takhle slejvají čunk, prostě tohle, teď tam chladěj. Nebo fotbalisty, já tam mám nejhorší kápo na škole. A on jede, prostě čajuje jako blázen, jo. Takže to je prostě, oni to ty děti prostě absolutně, to je modrý čaj na sjezdovce, no, takže jo. Takže já vlastně se učím. Uvolnit si ten stres, jako nebát se, no tak to mám jiná. Tak prostě si to vyladím, kdekoliv se odstnu, tak si to vyladím, jo. Ale prostě vám řeknu, že jsem ráda, že jsem se dožila týhle dušeka. Že prostě, když bych propadla té depresi, jakože jsem jako špatná, hloupá to, tak by to bylo fakt ochlup. Takže děkuju moc. Já tady pouštím další video, to je ještě... Jo, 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 a tohle je vlastně, to byl můj velký sen a přání, že jsem se dostala na Patmos, tohle je u jeskyně zjevení svatého Jana, kde napsal Apokalypsu a prostě rodina byla tak úžasná, že mě nasadili na loď, vyfrkli mě tam, tam se dostanete jenom lodí a strávila jsem tam hodinu a čajovala jsem tam a bylo to nesmírně silný a krásný, doporučuju, ten ostrov je nádherný, takže vás... Takhlevej pozdrav z Patmosu. No a já to mám jakoby vlastně i sebe, i ty děti, jakoby to vlastně tak jako mám, že i ty Tibetěny, když jsou třeba opuštění sami, nebo něco zažívají těžkýho, tak vlastně jakoby čaju dohromady, jo. Nechám jim ten šálek a myslím na to, na tu sounáležitost, tu soulad, že jsme tím propojení, že každý se s něčím prostě pere, každý je prostě nějak divnej, jo. Jo. Ale to je prostě na tom asi to krásný. Děkuji moc. Máte nějakou otázku? Já bych měla dotaz. Ano? Já mám studentku právě, která je dyskalkulická a učím na taneční konzervatoři matematiku. Matematiku, jo? Matematiku, myslím, taková speciální. Jasně, na taneční konzervatoři. Já to takhle opakuju, kdyby to nebylo na těch mikrofonech slyšet. Dobře. Takže vy učíte na taneční konzervatoři matematiku a máte studentku dyskalkuličku. Vlastně tu dyskalkulii objevila až moje kolegyně, když byla v primě, což je vlastně 6. třída. Takže ona vlastně, přesně jak říkáte, vy těch 5 let to skrývala jako úspěšně. Do 4 ještě dobrý. Já mám teda dotaz, protože já vlastně jí mám 3. rok a kladu si otázku, jestli vůbec má smysl se jí snažit třeba naučit procenta nebo něco, co jako v tom životě může použít, protože já jí říkám, já tě to nemůžu naučit, ty si musíš sama najít nějakou mapu těch procesů a nějakým způsobem si to... krásně úplně. No, ale si to jako uchopit.
Jako takže... vy to můžete se snažit a třeba najdete tu cestu, že jo? No my to pořád hledáme, no. Jako já se jí třeba ptám... Vy jste úplně skvělý pedagog, jako... No, ne, já se jí třeba ptám jako procentu... desetinným číslem, zlomkem, nebo přes 1%, přes trojčlenku. A ona přišla na to, že vlastně, když si to vyjadřuje jako zlomek, že je to pro ní jako nejbližší. Že to je jako tvarem? Já to vůbec jako nevím. Že tam ten zlomek, je to díl, to nějaký chápeš, díl, no. Dílek, no. Ale ona nechápe, že to je díl. Já se chci právě zeptat, je to vůbec, ona to nechápe podle mě, že je to díl. Výhoda nebo úplně luxus je, když už se dostanete do tohohle procesu. Nejhorší je ten stud, to otevřít. Jo? A to byl přesně můj cíl, aby se toho nebála. A tím jsme začali. A to bylo moje největší přání. A já jí říkám, řekni cokoliv, cokoliv řekni, jo. Prostě všechno je dobře, co řekneš. Takže vlastně já na ní pozoruju, že ona měla největší blok v tom, že měla ten strach. Jo. A paradoxně teda, když byl ten příšerný lockdown, že jsem se koukala těch obrazovek, tak ona mi, protože já jsem jí dávala hodiny navíc, ona mi říkala, že se vlastně cítila líp, že jsme tam byli jenom my dvě. To, co je zajímavé, jak mluvíte o tom lockdownu, hodně rodičů mě říkalo, že my jsme dělali vždycky den dyslexie a pak zase to zavřeli, jo, takže my jsme potkávali ty rodiče. A oni říkali, že ty děti, když se učili takhle přes to video, že dokonce měli lepší výsledky ty děti. Ty děti se dneska po těch dvou letech některý dostali i na gympl. Který si myslí, že vůbec... Na to mám jiný názor, jo? Jo, ale jako, mám jinou zkušenost. Ale oni se ale doma jako... Dobře, já o kterých museli jsem... Museli se sami doma učit. Přesně tak. Museli se sami doma učit, najít si tu cestu. Nebyli vystaveni tomu, že ten učitel... To není chyba, jako ten systém je celý na hov... Já to řeknu na hovno, jo. Já vás přeruším, no. Já vám se vrátím, jak ty vyskakuli. Teda můžu. Určitě. A já si chci právě zeptat, jo, já jsem opravdu ze všech těch témat teda vybrala ty procenta, protože ona si tam našla nějaký ten svůj způsob a myslím si, že to je pro ní jako jedna z věcí, kterou fakt v tom životě třeba bude potřebovat. Ale jakým způsobem, jako, tak, jo, ano, protože je, pro ní je třeba problém oddělit vůbec, že jsou procenta a pak, že jsou třeba koruny. Jo, my jako řešíme, tohle to je sleva jako v těch procentech, a tohle to jsou už ty koruny, jo. A ona to není schopná rozlišit. Přesně, ale to jsou vlastně systémy, jo, je to vlastně nějaký proces k systému. Vidět už tu konstrukci je prostě ráj, to už když se dostanete do toho, že to je nějaká kostra, na který to musí prostě stavit. No ale je to teda ta cesta, je a ty cestu právě mi otevřela paní doktorka Wolfová, protože jsem říká, dobře, tak. Teď jsem dostala šanci, jdu k odborníkovi a tam se potvrdí, buď jsem úplně debilní a blbá, a je to jasný, a nebo prostě tam něco je. Nebo napište na info@dis.cz. Počkej, ona to dořekne. A já vám pošlu na paní doktorku Wolfovou kontakt, to si asi chtěla říct taky. A já jsem chtěla, aby ta paní doktorka tady byla, aby byla za ní tady dušeká. Ale takže já jsem tady za svůj osobní příběh a zkušenost. Takže moje osobní zkušenost byla, že jsem tam fakt skutečně přišla, ona se mi opravdu věnovala asi 3 hodiny. A prošli jsme, ona má speciální prostě testy, kdy přesně ano, jedna část tu, že jo, procenta zaokrouhlování. A tam je důležité, ona má systém, který sama vyvíjí, její manžel je fyzik jaderný, takže skvělý, že oni se doplňují a ona se snaží právě, jak to přežvejkat, aby to fakt fungovalo. A má takový systém, je to vlastně taková tabulka, jo, a vy si vlastně zavřete oči a jde přes jiné smysly, proto říkám to, co není vidět. Jo, že vlastně ten dyskalkulik si to musí ohmatat, on si vlastně ten mozek načítá neuroplastickou novou mapu. Vy ho to musíte naučit, protože prostě mozek je neuroplastický, tak to je. A teď už jsou krásný nový výzkumy, doktor Joe Dispenza prostě už se to potvrzuje. Už to není jako, že bych si to tady vymýšlela, ale prostě už je to i natočený, jak se ten proces učení tvoří, že to tak je. A když je ten člověk motivovaný, nemá tam ten stres, uvolní to, tak už pak dá úplně všechno, ale jde se přes jiný smysl. Takže se učíte vlastně odhadovat třeba větší, menší, že paní doktorka řekne, já nevím, vezmi na 3D, tiskárně si necháváme i ve škole tisknout pro ty děti kostičky. Aby jo, to bylo hmatem. Jo, jo, že jdete hmatem, takže oni vlastně učíte se znova cítit 3, 6, a teď to jako jedete. Nejhorší je třeba tam se jako testuje, jestli ta, jak diskalkuluje je jako moc, že třeba typický znak, jako že jdete dolů se stupní čísla a ten diskalkulik to není schopný dát. Jo, že 71, 70 a pak vlastně se zarazím, jo, protože prostě najednou, co tam vlastně jako dát.
Vy se ztratíte. Ano, vy se ztratíte. Seminářů jako potom to jako tohle to jsou ty různé varianty, tomu rozumím, ale jako nevzdat to teda. Prostě jedna, já vám to řeknu takhle. To je jako kdybyste mi chtěla mě naučit jako psát bez chyb gramaticky. Jako já jsem třeba taky dyslektik, jsem učitel, měla jsem takový ty okna, jestli to znáte, jo, najednou, a to mám pořád, jo, ale vlastně dá se s tím pracovat. Je super, takže už to chápeme, dyslektik učí dyskalkulika na umělecký škole, to je úplně geniální. Já mám ještě, já nechci teda jako otravovat, já mám ještě jeden dotaz, jestli můžu, protože jsem taky prošla nějakým valdorfským seminářem a valdorfskou pedagogiku miluju. Oni tam třeba vlastně ty čísla se učí rytmicky, jo? Oni se učí rytmicky násobilku a jedou v tom rytmu. Tak mě zajímá i názor tadyhle na to, jestli teda kromě toho hmatu třeba ten rytmus. Ale záleží komu, nějak... co vyhovuje. Každý děti, si najde svůj. Já bych třeba, jako moje dítě bylo předtím jako ve školce, teda problémy nemá, ale viděla jsem, že valdorfský systém třeba byl v anglickým jako školce, ale bylo to tam jako volný, že jo? Teďka používám tady ten výraz. Ale vidím na ní, že jí to nevyhovovalo jako úplně, jo? Že záleží jako na, jako že teďka vidím, že chce makat, jo. Že chce prostě valdorfská matematika je třeba strašně těžká, jo. No jo, ale jako že chce makat takovým tím klasickým způsobem, jo, jo, že taky tam mají jako tvary, že to chytnou, vidějí 10, vidějí 20, jo, a je 6 let a ona počítá do stovky, jo. Jako a čte, jo, prostě je to úplně úžasný, jo. A jako prostě jako záleží na jakým dítěti, ale jako třeba jí by to vyhovovalo. Jste výborný pedagog, že chcete najít tu možnost, která existuje. Není daný, že každému bude vyhovovat tohle. To je nejhorší jako... je ta věta, já ti to vysvětlím, to je v pytli. To je úplně ztracený. To bylo první, co já jsem jí řekla, já si nebudu schopná ti to vysvětlit, protože jsem matematik, jo. Musíš si najít svůj způsob a budeme ho hledat společně. Ale já si myslím jako tou vírou to, že věříte, že si jako to nějak pochopí, že to je to důležitý. A další věc, jako až vyleze do toho normálního procesu, tak si vždycky nějak bude muset poradit, že jo? No, ale já na to chci nějakým způsobem připravit. No, to je... A přitom ona tancuje, jo? Ona je na taneční konzervatoři. Ona to dělá asi jako intuicí nějakou, že jo? Tím pohybem, jako přirozeným, že to nemá daný tím... Je tam jedna věc, já bych tak se ještě do toho vložil do vašeho rozhovoru. Pakliže si kladete nějakou otázku a hledáte nějakou cestu, tak si prostě přejte, aby se vám to otevřelo. To dělám. A to je ta cesta. To dělám. Protože já, když jsem byl malý kluk a třeba jsem četl básně, kterým jsem nerozuměl, tak já jsem věděl, že ráno jim budu rozumět. Já jsem si to přešel před spaním a já jsem věděl, že to nechápu. Takový ty básničky, nějaký obrazy. A ráno jsem se probudil a četl jsem to a už jsem tomu rozuměl. A protože mozek, on si přeskupuje, on si vytváří nástroj pro řešení konkrétní situace a tento nástroj umí znovu rozpustit, když ho nepotřebuje. Jo? A my někdy blokujeme vlastně vlastní mozek. My jako blokujeme nějakýma našima představama, co on umí nebo neumí, pravá hemisféra, levá, máme na to tisíc teorií, všechno jsou to keci. Ten mozek je naprosto jakoby nekonečná, absolutní potencialita, která je schopná pracovat úplně po čemkoliv, jakkoliv, protože to umí, on tu schopnost má. To, že my to zablokujeme nějakýma způsobama svýma, jako že si něco o tom myslíme, to je náš problém. Lidí, jo? Ale v momentě, kdy jsme schopni uvolnit, vlastně se vzdát našich teorií, protože furt máme nějaké teorie na všechno, pak vždycky zjistíme, že neplatí tak úplně, že platí to nějak jinak. A tam jde o to přímý přání, aby ten mozek to mohl dělat. A on to v tu chvíli, třeba ve snu vám to pošle, jo? Ve snu vám to pošle, jako jí tam poslalo, že už tomu tam rozumí, ve snu, nebo že je tam ta paní v té bance, která řekne, a toto nebo toto. Já to bylo skvělé. Jo, víte, ale ono. To bylo nádherné. Jo, ale to je to, co je ve vzduchu, to je ta možnost. A my někdy ty možnosti sami blokujeme super složitýma teoriema, kterýma jako se to snažíme uchopit. Malý dítě, když se dělá, že jo, když budete úplně u malého dítěte dělat s ním nějaký určitý pokusy, tak zjistíte, že je nejsvobodnější to dítě v tom, jak nachází řešení. Čím je starší člověk, tím hůř jako reaguje pružně, protože jede podle nějakých vymletejch jako svých představ. Takže
pak zjistíte, že vaše kočka je chytřejší než vy. Protože vyřeší situaci, se kterou si třeba nevíte rady. Jo. A nebo malej vnuk, vidíte, jak řeší situaci, kterou by dospělej nevyřešil, protože by věděl, že to nejde. S tou silou, kterou on má. A, jo. Ale on to neví, že to nejde, a tak to udělá. To je ten moment toho zvláštního rozhodnutí, kdy potom můžeme konat věci, jako se to týká třeba sebeuzdravení a takových věcí, který každý umí, ale nedělá to, protože neví jak. Nebo si myslí, že to je nějaký výjimečný a tak dále. Jo. A díky tomu se pak zbavujeme spousty možností. Tak to jenom jsem k tomu chtěl tak jako říct ještě odjinut. Ne, děkuju, jako to je vlastně pro mě, je to inspirace, já to třeba dělám nějakým způsobem, ale vlastně mě nikdy nenapadlo říct to té studence. Jo, protože večer si přát něco a ráno to přijde, ale já jsem jí to vlastně nikdy neřekla. Že ona vlastně sama by mohla, že jo, takovýmhle způsobem si to objevovat. No to je hrozně těžký, že jo, jako si to vlastně umět přát a někdy člověk má i strach si to umět přát. No, jako ten strach je tam tak, rozpaky tam jsou vždycky. Ale tak přeci, no. Ale je to jedna z možností prostě, která existuje, má k dispozici. No. Jo, děkuji. Nebo i to ego, že jo, tam hraje roli, jako, že proč si to jako přát, nebo si to vysvětlíš, že to tak jako nebo... Představte si, že to jako, když se učíte cizí jazyk, tak vy na začátku nerozumíte ničemu, že jo. Tam jsou nějaký slova, ty lidi něco mluví a vy nevíte nic. Posloucháte a posloucháte znovu a posloucháte znovu a znovu a najednou slyšíte už slova a slyšíte, že jsou různý. A pak začnete rozumět, jo, a takhle to je se vším. Na začátku je to nic nechápu. Ale pak jenom tím opakováním, vnímáním, tou praktikováním, najednou to tam je. Se to tam objeví. Je to úžasný. A to všichni můžeme udělat. Já myslím, že právě proto jsem se těšil na tuhle tu dušiká, protože holky ukazují tu cestu, kdy nepřijali svoje nějaké omezení nebo zakletí nebo nějakou tu, jo, to pojmenování a překračují si to dál, svobodně jdou dál. Sice třeba budou říkat, že jsou dyslektička, dyskalkulička. Protože vlastně se omlouváme, že o ty společnosti, proč jsme, jako proč to, protože to, takhle to vidět možná nejde. A první dobro, ale pak to jde vidět, rozumíš? No jí to jde vidět, že jo, ty reaguje na matiku, na čísla. Ano, ale každý člověk ve skutečnosti je takovej, že v něčemu vůbec nerozumí a něčemu rozumí. Ale ukážeš to zakryt nějak, že jo, ale to psaní. No, zakryváš to jenom tehdy, kdy nějaká nátlaková většinová společnost vytváří iluzi normy a tvrdí, že v této normě se má to pohybovat. A kdo je mimo normu, tak není normální, že jo. A v momentě, až toto odhodíme a budeme rozumět tomu, že toto všechno jsou jenom iluze nějakého intelektu a mozku a ega, tak pochopíme, že máme před sebou obrovský prostor tvorby, kdy každý člověk tvoří prostě svůj vesmír a není povinen ho obhajovat před ostatními. Protože to je tvorba. To není žádný plnění úkolu. Přesně, no. Má někdo ještě otázku? Co? Ještě za Bubnova, prosím. Ještě za, jo. Pojď bubnovat. Prosba je o závěrečné bubnování. Umělec už je taky, koukáme, zmalován. Tak, vypadá to, že Marketka by chtěla potetovat všechny diváky. Macku, ty nemáš žádnou otázku? Nic? Ty se stydíš? Neštvi mě. To se vrátí. Kde je ten váš den tý dyslexie? 9.9. Kde? Tam to je napsaný vodárenská věž na Letné v Praze. Ježiš, to už je vyplý. Proč to vyplý? Už nás vyplý. Jo, jo. Vodárenská věž na Letné 2002 to... A předtím to bylo v Národní galerii ve Veletržáku. My jsme pořád na Praze 7, nevím teda proč. Jednou jsme teda byli v GHMP, galerii hlavního města Prahy.
jsme tam jedno, my jsme jako, jo a můj, no a no, galerie hlavního města Prahy, můj sen je, aby jsme šli na ten Staromák, aby jsme tam měli ten stán, jsem chtěla říct, a chodili kolem lidí, my jsme to už jednou udělali, že jsme tam stali jako blbci a zastavovali jsme lidi a bylo zajímavé, kdo šel, což je dyslektik a šel pryč a stejný chlap se potom vrátil zpátky a říkal, tak já vám teda jdu něco říct, jo, že si to ty lidi uvědomili, že jsme chtěli mezi ty lidi takhle, možná, že to tento rok takhle uděláme, protože ono to je právě otevřený, že jsem tam teda napsala tohle, ale je možná, že se to ještě dyslekticky změní. Ale každý můžete si ten den. Jo, ještě to je den horníků, to jsme nevěděli. 9.9. Říká 9.9. tak blbý, do tom to nic nemůže být. Je to teda... Ale to je dobrý, protože a to má v Ostravě, vy taky jdete do hloubky. No. To je pravda, my jdeme taky do hloubky. A pojď bubnovat. Jdu... A chcete zhasnout radši, aby to bylo intimní? Jo, že budeme svítit do toho všichni. A... Aby věděli, ale diváci na aby YouTube, ne, aby si nemysleli, no, že už je zavřeno. Já proč to říkám, tahle barva je skvělá, my jsme to zkoušeli s dětma. Akorát kolegyně keramička, jsme jeli domů a ona se někde přitřela a nevěděla to. Noci se zbudila a říká, ty bláho, jsem mrtvá, svítím. Ty jo, měla takový infarkt. Jo. Takže tak se nelekej, tedy by se to zapomněli. Tak, a on se to voloupe, jo. To je zdravotně nezá. Někoho v noci postrašíte. Já nevím, kam dále odešel. Kamil? Už odešel. Aha. Proběh, tak se chystá závěrečné bubnování. Tak jo, takže... Ivo, a nemáš brumly sebou? Mám. No neke. Tak ještě mám. Ivo je brumlista velký. Takže to nevadí. A můžete mě slyšet třeba příští týden ve středu v divadle Hibernia s kapelou Letící koberec. Takže se na vás tam budeme určitě těšit. Po sérii přednášek koncert Letící koberce. Už si nesu brumle. Dones, brumly. Ale někde tady se z toho kopítka. Já si dal kopítka a ty se teď přesně k tý grumly. Kopítka a ještě mají... Má někdo kopítka? Kopítka. Připadá si někdo, jakože je z kopítky? Já můžu dovysvětlit, jak Markétka říká, že právě bavila ta latina, která je taková lehká. Protože latina má důraz na druhou dobu. Takže vás to zvedá ze židle, když to my, česká rychovka. Hezky na první latina. Takže proto tyto nástroje a tyto všechny nástroje tak podněcují k tomu tanci, protože je to na druhou. Je to takové lehké. Tak to bude rozlučkový, prosím vás. Rozlučkový tanec. Tím pádem takhle si v duchu se rozloučíme, poděkujeme holkám, Aleně a Aleně Kupčíkové a Markétě Miláčkové tady za jejich povídání. A prosím, přidejte se. Dáme si závěrečnou, přesně, rozlučkovou, pravý čas.
Někdy je to bochlup. Posílíš mír. Děkujeme, že jste to vydrželi. Tak děkujeme. Tady je taková kabinka, tam jsou nůžky a... Halicí strojky. Jo. Tak říká jenom Markétka, že takhle ještě budou hrát na odchodnou, na ten odchod. A buďte se, nebojte se toho. Tak yes. Děkujeme moc, že jste přišli. Děkujeme. Děkujeme.